Dobrý den, já vás tady vítám na čtvrté už přednášce tady cyklu objevování kvantového světa v rámci letošní přednášky Fyzika jako dobrodružství poznání. Dneska v jistém smyslu jako zakončíme takovou tu část věnovanou systematickému popisu světa částic a jejich interakcí. A od příště a přes příště už se budeme moci věnovat spíše takovým jako, jak řekl bych, možná více jaksi oddechovým částem kvantové fyziky, a sice, že o tomu různým kvantovým paradoxům a divům a jako věcem, který možná budou jednou sloužit jako v kvantových technologiích, a potom jako objevování se klasického světa, že z toho kvantového. Tak to je program ještě do konce semestru, ale dneska nás čeká vlastně takový centrální téma té částicové fyziky, a sice interakce. Jo? Interakce, to je vlastně něco, co je ve fyzice úplně nejzajímavější a nejdůležitější. Kdyby nebyly interakce, tak by asi nemělo smysl vůbec fyziku pěstovat, protože když si to představíte na nějakých částicích, klidně prostě klasická mechanika, kdyby částice v klasické mechanice nijak neinteragovaly, tak by prostě pořád letěly rovně, rovnoměrně přímočaře dál a dál, a ten vývoj, ta dynamika by byla naprosto nezajímavá. Jo? Ale díky tomu, že nějak interagujou, tak se něco děje. Že? Vzájemně interagujou nebo mají schopnost vytvářet nějaký pole, ve kterých se pak jiný částice pohybují a tak. Tak to jsou všechno interakce. Takže tím se budeme zabývat dneska. Začneme teda, nebo ta dnešní přednáška teda bude docela hutná, a bude tady i dost vzorečků tam svítit, a já se budu snažit jako se s nima příliš tolik jako moc nezanášet, jako nebudu je vysvětlovat do detailu, abych zase neznechutil ty, kteří teda, pro který ty vzorečky zase nejsou tak zajímavý, ale holt nějaký vzorečky budou. Máme před sebou teda tři kapitoly. První je obecná, vůbec kvantový popis evoluce, obecnej, a potom jako v tom částicovém světě, v těch evoluce těch nakvantovaných polí, jako především teda interakce, vzájemná interakce různých polí, jo? Tak jako obecný jazyk, jakým se to popisuje. Potom budeme mluvit o čtyřech interakcích, který známe, že? Čtyři interakce, které jsou ve světě známý. Zatím známe právě čtyři, žádná další není. A potom bych se chtěl stručně zmínit o teorii, která je zatím vším, což je teda kalibrační teorie interakcí. Tak to stručně se tady o tomhle potom pobavíme. Začneme teda tou obecnou kvantovou evolucí. Tenhle obrázek, který tady vidíte, je obrázek, který jsme už viděli. To bylo vlastně v té přednášce vlny nebo částice. Jsem říkal, že kvantový systém, když se jako je ponechán sám sobě teda, tak, a není vyrušován nějakým měřením, tak se vyvíjí pomocí nějakého unitárního evolučního operátoru, jo, který prostě tady v tomto případě je to operátor, který vyvíjí ten stav z času T0, to je počáteční stav, tak ten je v tom evolučním operátoru, a koncový stav je v čase T, předpokládám, že to T je větší než T0, jo, a vyvíjí to teda tenhle ten operátor, o kterém je podstatný říct, že je unitární. Jo? To znamená, že zachovává všechny skalární součiny. Takže když si nastavím nějaký dva počáteční stavy s určitým překryvem, to budou nějaký vlnové funkce, které mají nějaký překryv, a budu je vyvíjet, tak ten překryv bude zůstávat pořád stejný, jo? Jako protože se zachovávají skalární součiny. Obecně evoluční operátor nebo unitární operátor, že bude rozumné si ho napsat pomocí nějakých jako infinitesimálních operátorů, to znamená jako operátorů, který vyvíjejí ten systém po nekonečně krátký čas, nějaký delta t nebo dt. Jo? Tak obecně můžu říct, že ten infinitesimální operátor U bych čekal, že bude jako lineární v tom čase, v tom kratičkém čase dt, jo, protože jo, je to jako infinitesimální. Takže tady bude
Samozřejmě člen nultého řádu bude jednotkový operátor. Jo? Nic se neděje, ten jednotkový operátor nevyvíjí nic. A teď to, co něco dělá, by mělo mít nějak zhruba takovejhle tvar. Jo? Tady bude to DT. Tady to je nějaký neznámý operátor, o kterém můžu říct, že teda by měl být samozdružený, co znamená A rovná se A kříž. Jo? To, že je to takhle, tak zaručuje, že tohle je opravdu unitární operátor. Jo? Protože to, že tady je Ičko a tady tenhle operátor je hermitovsky združený, zaručuje, že to je unitární operátor. A teď, co by to mělo být to A, to nevíme, že jo? Ale obecně si pamatujeme, že v klasické mechanice to, co vyvíjí systém, je Hamiltonián. Ne? Prostě Hamiltonián, Hamiltonovský rovnice, že jo? Prostě evoluce, časový vývoj, dynamika je generovaná Hamiltoniánem. Takže to A, to vlastně bude asi Hamiltonián. A teď, aby to celý mělo správný rozměr, tak když Hamiltonián má rozměr energie, čas má rozměr čas, že jo? Tak Planckova konstanta má právě rozměr energie krát čas, tak je rozumný to vydělit háčkem. Jo? Takže takhle vypadá prostě evoluce pro nekonečně krátký čas. Když si to zapíšu pomocí jako pomocí stavů, že jo, tak samozřejmě můžu říct, že teda ten, že když tímhle s tím účkem zapůsobím na nějaký stav v čase T, jo, a to teďka ten koncový čas bude T plus DT, tak ta rovnice vypadá takhle, že ten stav v čase T plus DT je ten stav v čase T, to je působení toho jednotkového operátoru, minus I lomeno H, H DT na ten původní stav. A když to teďka odečtete, teď od té pravé strany odečtete toto, vydělíte to tím DT, tak vidíte, že tam je derivace toho stavu a dostanete přesně to, co poznáváte jako Schrödingerovu rovnici. Jo? Čili Schrödingerova rovnice říká přesně tohleto, jo? To je úplně ekvivalentní. Takže máme Schrödingerovu rovnici, to je ta rovnice, co je tady napsaná na fotce, že jo, na hrobě Erwina Schrödingera, kde si v nějaké vesničce v Rakousku, já jsem tam nikdy nebyl, jako skromný hrob, kde je prostě dynamická rovnice kvantového světa. Jo? To je základní rovnice, která platí jak v relativistický, tak v nerelativistický kvantový mechanice, jo? Kvantový fyzice. Jo? Tato rovnice je obecně platná, přičemž H je teda operátor energie. Jo? Tak teďka, my víme, že já už jsem tady říkal, že nějakým způsobem že zajímavá je ta část evoluce, která se týká interakce, že ta část evoluce, která se týká prostě, která by neobsahovala interakce, je nějakým způsobem triviální a není zajímavá. Jo? Tak to je vlastně nějak zobrazeno tady na tomhle slajdu, kdy jako říkám, že ten celkový Hamiltonián, prostě operátor celkový energie, se bude skládat z části, která odpovídá těm neinteragujícím systémům. Ne? Představme si, že máme nějaké systémy a můžou to být samozřejmě zrovna částice nějaké, jo? Tak tady je máme jako takovýhle krásný kuličky modrý. A prostě když by jako neinteragovali, když by nic spolu neměli, tak by stejně prostě existoval nějaký Hamiltonián H0, který by je popisoval. Ten by obsahoval, že jo, klidový energie těch částic mc kvadrát a kinetický energie. Že jo. Takže prostě by to vlastně muselo být nějak, jo, jako muselo by to vyhovovat, dejme tomu, relativistický rovnici prostě pro energii. Ale jako bez interakce. A pak je tady nějaká část, která prostě generuje to vzájemné jejich prostě potýkání, to vzájemné působení jedné částice na jinou. To jsou ty interakce. V nějakém smyslu jsem říkal, že ty interakce jsou zajímavé a ono je to tak, že opravdu já tu evoluci dokážu popisovat, a to tady nebudu rozebírat nějak do hloubky, jenom pomocí toho interakčního Hamiltoniánu. Já z té evoluce můžu nějak odseparovat pryč tu volnou část, tu část, která je teda generovaná tím volným Hamiltoniánem. Ta je nezajímavá, jo? Ale já ji nějak jako vlastně tuhle evoluci já nějak jako vlastně vyřeším, jo? A pak vlastně se zabývám jenom tím, co tam dělá ta interakce. Tak tohle to teďka my jako tak trochu budeme používat, tenhle ten přístup. Tak. A další krok teda je ten, že teda v tom ten interakční Hamiltonián si zapíšeme jakožto, že z něho jaksi vytkneme nebo prostě separujeme z něho ven jakési bezrozměrné číslo, které bude vyjadřovat
sílu té interakce. Tohle to zní jako takový úplně libovolný krok. Já samozřejmě každý Hamiltonián můžu, nebo z každého výrazu můžu něco vytknout, když to tím zároveň vidělím, že jo. Ale já chci tohleto číslo alfa, který mu se říká vazbová konstanta té interakce, kterou máme na mysli, má ve fyzice prostě obrovský význam, jo. Tahle ta vazbová konstanta by měla nějakým způsobem reflektovat sílu té interakce vzhledem k tomu volnému Hamiltoniánu. Jo? To znamená, že je to jako jakási střední hodnota té interakční energie, když to řeknu, nebo typická hodnota té interakční energie vzhledem nebo lomeno typická hodnota té klidové, té volné energie, toho příspěvku od toho H0. Jo? Tak to si představuju, že nějak zhruba je to alfa. Jo? Takže vzpomeňme si na konstantu jemné struktury. To byl prototyp vazbové konstanty. To vlastně byla nějaká interakční energie, která teda byla daná elektrickým působením dvou elementárních nábojů na nějaké vzdálenosti typické pro ten problém v jednotkách klidové energie těch částic, které se toho zúčastňují. Jo? Čili je to bezrozměrná konstanta, která je úměrná kvadrátu nějakého náboje, v tomto případě teda elektrického náboje. Jo? Takže takhle nějak prostě budeme definovat tu vazbovou konstantu a my budeme předpokládat, že ta vazbová konstanta je malé číslo. Jo? To bude v tom následujícím docela důležité, protože to bude znamenat, že budeme moct používat poruchovou metodu popisu té evoluce a tenhle ten evoluční operátor, který tady jako vyjadřuje prostě evoluci po nekonečně krátký čas, budeme moct nějak řetězit a budeme z toho dělat opravdu nějaký poruchový rozvoj v mocninách toho čísla alfa. Jo? Tak, já bych ještě tady hned na začátku, ono se to snad stane jasnějším, až teda budu pak dál mluvit. Jo? Velmi často se vlastně pro interakce, které jsou teda zprostředkované výměnou částic, se místo téhle vazbové konstanty, kterou tady jako nějak takhle vágně definuju, jako energeticky, používá odmocnina z té konstanty. Proč tak? No, protože ty interakce, které jsou zprostředkované výměnou částic, jsou vlastně takový, že za chvilku to uvidíme, že ty částice, které spolu interagují, tak oni vlastně si vyměnějí nějakou částici. Jo? Takže ta interakce vlastně tady generuje nějak tenhle proces, jakože ta částice emituje nějakou jinou částici. A ta částice musí být přijata tady a teprve tohle je to vzájemné působení těch částic. Jo? Takže vlastně každý tenhle vrchol v tomhle jakoby jakýmsi grafu nese tu odmocninu z alfa a když je dám dohromady ty dva vrcholy, tak dostanu právě tu první mocninu alfa. Jo? To alfa přímo prostě tu energii. Jo? Čili ta odmocnina je tam opravdu proto, že ty interakce mají výměnný charakter a že vlastně ten elementární proces, který ta interakce popisuje, je jenom tenhle vrchol vyzáření nebo pohlcení té mediující částice. Tak. To je další věc. Jako, vidíte, že taková blbost, prostě tady vazbová konstanta alfa, jsem tam něco vytknul a takhle dlouho o tom tady mluvím. Tak další, ještě velmi důležitá věc pro ty vazbové konstanty je to, že v těch fundamentálních interakcích tohleto alfa nebo odmocnina s alfa, to je teda jedno, je jediná konstanta, kterou ta interakce obsahuje, kromě nějaké Planckovy konstanty, třeba rychlosti světla, to jsou jako triviální jakýsi fyzikální konstanty, jo? Že tam není žádná jiná další konstanta. Můžete si například představit, že třeba tady to, že ten Hamiltonián je jako, že to je nějaká kombinace výrazů, která vám nedá rozměr energie, jo? A že vy, abyste teda dostali celkovou, aby to bylo opravdu energie, tak tam ještě musíte předřadit nějakou konstantu, která bude mít rozměr a to rozměr takovej, aby celkový rozměr tady tohodle H byla energie. Jo? Čili byla by tam ještě zatím alfa nějaká jedna konstanta, která by byla důležitá kvůli tomu rozměru. Tak se ukazuje, že takovýhle teorie, které jsou takhle udělané, takový existují, tak nejsou fundamentální, jsou to jenom nějaký přibližný efektivní teorie, protože oni se ukazují, že se nedají renormalizovat, jako takzvaně. Jo? Takže aby se to dalo renormalizovat, tak
tak máte jedinou konstantu alfa, která má bezrozměr, nemá žádný rozměr a to H už prostě je udělaný tak, že to má přímo rozměr energie vždycky. Už tam nepotřebuje další nějakou dodatečnou konstantu. Tak. A když to teda je takto, když je to renormalizovatelná teorie, já to teď říkám jako bez nějakého hlubšího vysvětlení, jo, ale o renormalizaci tady prostě příliš mluvit určitě stejně nebudu. Jo. Tak pokud teda ta teorie má teda tenhle charakter, splňuje nějaký tyhle požadavky, tak se ukazuje, že nakonec tahle vazbová konstanta v tomhle vyjádření nakonec ani není konstanta. Takže to druhé slovo není dobře. Je to prostě něco, co se mění se škálou. Jo? Ukazuje se, že třeba náboj elektronů, jakýsi efektivní náboj, což je de facto odmocnina z konstanty jemné struktury, že jo, nebo je to úměrný odmocnina z konstanty jemné struktury, že se nějak efektivní náboj se prostě mění se vzdáleností, a neboli ta vzdálenost se dá taky vyjádřit ekvivalentně v nějaký energetický škále. Jo? Tak nejprve vztah mezi tou energetickou škálou a tou vzdálenostní škálou, tak to je daný víceméně triviálně. Já jsem to tady minule, myslím, při zodpovídání nějakého dotazu říkal, že když si představíte, že máte de Broglieovskou vlnovou dílku, která se počítá takhle, že jo, H lomeno P, a máte energii a teďka při dost velkých energiích, jako, že jo, když si vzpomenete na relativistický vztah mezi energií a hybností, tak při jako relativistických energiích energie už se dá vyjádřit jako PC, protože ta klidová hmota už je tam zanedbatelná v tom výrazu, v té odmocnině. Jo, tak když tohle to uděláte, tak vidíte, že to je rovno HC, jo, což je 197 megaelektronvoltů krát femtometr. Takže vidíte, že čím jako máte, když zmenšujete vlnovou dílku, když se na ten objekt díváte s větším a větším rozlišením, čili jste schopni se prostě jakoby přibližovat k tomu elektronu blíž a blíž, jo, tak to znamená, že musíte mít větší a větší energii, jo, v téhle relaci, abyste to zachovali. Jo. Takže a teď se právě jako ukazuje, že právě ten náboj, jakýsi efektivní náboj, závisí na škále. Jo? Že když se díváte na ten elektron hodně zblízka, tak on bude mít větší náboj, než když se díváte z dálky. Jo? Když se díváte na té velké vzdálenostní škále, tak má menší náboj, když se díváte na malé vzdálenostní škále. To se většinou vysvětluje takovýmhle obrázkem, že v tom váku probíhají virtuální procesy, kdy se tam jako rodí elektrony a pozitrony, to už víme, že jo, co jsou to pozitrony, ty se tam neustále rodí a zanikají, jako je to takový kvantový hemžení a to jsou nabitý částice, které samozřejmě mají možnost se jakoby kolem toho náboje nějak polarizovat, takže ho jakoby efektivně zmenšují, že jo. Když jdu do větších a větších vzdáleností, tak ta polarizace vytváří větší a větší efekt a ten efektivní náboj se jakoby snižuje. A teď se ukazuje, že když jdu úplně k tomu náboji, tak ten náboj je možná nekonečně velký vlastně. Při nekonečně malý vzdálenosti ten náboj vlastně diverguje. Jo? Ten holej náboj, který prostě není odstíněný, je prostě možná divergující. Jo? Takhle se na to dívá současná teorie interakcí, že jo, která používá jaksi proceduru renormalizace. Jo? A to, s tím souvisí to, aby ta konstanta alfa musí být prostě bezrozměrná, aby ta renormalizace šla provést. Jo? Tak to jsou nějaké takové povšechné komentáře k té vazbové konstantě. A teďka pojďme se teda podívat, jak se popisuje ta evoluce s ohledem na to, že už mám teda Hamiltonian jaksi parametrizovaný tímhle způsobem. Tak já už jsem zmiňoval, že to budu dělat tak, že když budu potřebovat vyvinout ten systém od času 0 do nějakého času t, tak já umím napsat vývoj toho systému pro nekonečný čas. No tak samozřejmě si to rozsekám na spoustu malých interválků a budu to vyvíjet podél těch malých interválků postupně. Ne? Takže tady si třeba udělám n interválků o délce delta t, že jo? A ve finále budu chtít, aby to delta t šlo k nule, takže to n půjde do nekonečna, že jo? Ale budou to jako hodně malý takovýhle prostě časíky, jako interválky časový. A na každém z nich napíšu ten výraz, který už jsme tam viděli. Já ho teďka píšu, že jo, ten Hamiltonian, vím, že to teda je alfa h, jo? A teď já ty
jsem tady si zavedl, že když ho počítám v čase TN, tak to budu značit jako HN, čili tady je jako první působí prostě ten operátor H v čase 1, jako druhý v čase 2 a tak dále. Jo? Takže první prostě mám tady vývoj podél tohohle intervalku, druhý mám vývoj podél tohohle intervalku a tak dále, až ten poslední, tenhle je tenhle ten kousek. Jo? A teď už si na tomhle něco všimnete, že, jo? Že když to je teda pro konečný prostě počet intervalů, je to nějaký vlastně polynom, ne? Který já dokážu napsat v mocninách té konstanty alfa. Jo? Já můžu říct, že to rozdělím ten výraz do řádů v té mocnině konstanty alfa. Jo, nultý řád, kde bude se vyskytovat nultá mocnina té konstanty alfa? No tak samozřejmě v tom členu, kde se vynásobí ty jedničky. No tak to je jednička. Tak nultý řád, to je jednotkový operátor. Pořád tam zůstává. První řád je ten řád, kdy se vezmou prostě jedničky na všech intervalech kromě jednoho. A ten jeden jediný interval, kde se nevezme jednička, tak to bude buď ten první interval, nebo ten druhý, teda první, druhý, nebo další, libovolný. Takže ten první řád bude vypadat takhle. Tady bude něco takovýhleho, že tyhle všechny koeficienty na prvou, a teď tady bude H1 plus H2 plus Hn. Tohle je vlastně integrál, to není nic jiného než integrace toho Hamiltoniánu přes čas, ne? Přes celý ten čas, ne? Protože sčítám ty jednotlivé interválečky, že jo? Ještě tady je to delta t, takže to integruju ten Hamiltonián přes čas, jako jednonásobná integrace. Ale důležitý je, že tady je první mocnina té vazbové konstanty alfa. No tenhle člen teda asi bude méně trošku významný možná než ten nultej člen, ne? Protože alfa je malé číslo, čili alfa na prvou je prostě malé číslo oproti jedničce. Jo? No ale hůř je na tom druhý řád. Že jo? Druhý řád jsou ty členy, kde zase vezmu jedničku všude, kromě dvou z těch intervalů. Čili na dvou interválcích vezmu tedy tu část toho výrazu a na všech ostatních vezmu tu jedničku, takže dostanu něco takovýhleho, jo. A tady bude prostě, kromě toho, že tam je delta t na druhou, tady vždycky budou součiny nějakých dvou těch háček, takže tohleto vlastně dohromady zase dá nějakou dvojnásobnou integraci v tom časovém prostě prostoru, jako dejme tomu, ale s tím se nezanášíme, ale podstatné je, že tady mám alfa na druhou. Jo? Takže to bude ještě menší příspěvek než ten první řád a tak dále. Jo? Já můžu jít do třetího řádu, do kátýho řádu. Jo? Čili tomuhle tomu se říká poruchová metoda. Jo? Já tady mám toho smajlíka, protože to mě zní prostě hrozně pěkně, to když by se asi řeklo komukoliv, kromě matfizáka, tak by říkal, vy se tam jako učíte poruchovou metodu, to znamená, že to už je nějaký porouchaný celý, že jo? Ne, tak jako, že jo, říká to, že my bereme tenhle Hamiltonián jako poruchu k tomu klidovému Hamiltoniánu, že to je malý příspěvek vzhledem k tomu klidovému Hamiltoniánu a řešíme to tímhletím rozvojem. Tak jo, takže někdy taky symbolicky se to dá vyjádřit takhle. Podívejte, ta evoluce se vlastně dá říct, že to je ten první člen, teda ten nultej řád, to je tohle, to je vlastně volná evoluce, jakože nic nestalo. Pak je tam ten první řád, tak to je, že se někde, buď v čase 1 nebo 2, nebo libovolným, něco stalo, takže jednou to zainteragovalo jakoby, a jinak se to pohybuje jako volně. Že jo? Všechny ty intervalky byla jako jednotková evoluce, ale jenom v jednom zafungovala ta interakce. Takže to je tenhle bod. Jo? A tenhle bod může být kdekoliv. Druhý řád, tam to zainteragovalo dvakrát, zase kdekoliv to zainteragovalo dvakrát. A vyšší řády. Dá se to zakreslit takovýmhle jako jednoduchým, prostě symbolickým obrázkem. Tak, pojďme se na to podívat hned, jak to funguje u těch polí. Že my jsme si minule nakvantovali pole a možná jsme s tím ještě nebyli tak úplně, jako řekl bych, smířený, prostě proč se takhle kvantujou ty pole. Je to takový divný. Vzpomeňte si, že nám tam vyšlo něco takového, že my jsme měli nějakou polní funkci v čase t, teda nebo v bodě x a v čase t, jo, která se nám stal operátor, protože jsme v kvantové mechanice. A my jsme řekli, že to je nějak úměrný, prostě tady byl jako jakýsi integrál
přes všechny možné hybnosti. A teď jakoby tady byly jakýsi funkce, že jo? Tady bylo E na I, K, X. Já to teda tady, takhle to zjednoduším, tu notaci, nebudu tady psát ty vektory, jo? Tak tady bylo K, X minus omega T. A teď tady byl prostě nějaký anihilační operátor, který odpovídal tomu danému K, plus tady bylo něco jako E, tohle to celé bylo v té závorce, tady bylo něco jako E na minus I, KX minus omega T, a tady zase byl kreační operátor pro tu danou hybnost K. Tak jste si říkali, co to jako je, tak ta polní funkce, to není prostě ani ryba, ani rak. Ono to touhle částí anihiluje a touhle částí kreuje částice. Jakože, proč je to teda takhle, k čemu to takhle, jako je to takový jako divný. A teďka uvidíme, že to je prostě přesně správně, že to je prostě, že to generuje to, co potřebujeme. Jo? Protože představme si takovou jako hypotetickou teorii, taková teorie rozumná neexistuje, to by byla jenom nějaká fenomenologická teorie, že právě přesně nesplňuje ty požadavky, které jsem tady říkal na začátku, která by dávala do interakce tři takovýhle nějaký skalární pole. Jo? Čili bych měl pole psi 1, psi 2, psi 3. Kreační operátory by byly prostě B1, B2, B3, jo? A zase samozřejmě s příslušným tím káčkem. Jo? A teďka ty pole by interagovaly tak, že interakční Hamiltonián by prostě dělal kontaktní interakci těch všech polí. Jo? Že by to byl, takhle by vypadal jako ten interakční člen v tom Hamiltoniánu. Jo? Dejme tomu, že máme takovouhle teorii. Ona by tato teorie nešla renormalizovat, jo? Ale prostě můžu si ji představit. Jo? Tak. A teďka do toho dosadím, samozřejmě, do toho dosadím ty výrazy polní. A teď, co vidíte, se stal zázrak. Tady najednou se začnou kombinovat ty kreační a anihilační operátory. A děje se to, že třeba jeden z těch členů, který tady je, tady bude hodně členů, hned je uvidíte, tak bude obsahovat třeba tuhle kombinaci. A to znamená, že se anihiluje ta částice 1, A taky se anihiluje částice 2 a vzniká, kreuje se částice 3. To si můžu představit jako takovejhle proces. Dvě částice, 1 a 2 konkrétně, to jsou kvanta těch polí psi 1 a psi 2, zanihilovaly nebo jako zanikly a vzniklo kvantum toho pole 3. Jo? Teďka kromě toho je tady samozřejmě nějaká vomáčka těch funkcí. A to tady nebudu prostě rozebírat, to je na speciálnější přednášku. Ukáže se, že prostě tyhle ta vomáčka těch funkcí tam vygeneruje to, že vygeneruje tam jakýsi delta funkce, jako první je vygenerovaná ta funkce v těch káčkách, delta funkce v káčkách, a pak ještě, když budete integrovat v tom čase, jak se to děje, když počítáte tu evoluci přes ten konečný interval, tak se tam vygeneruje další delta funkce přes omegy. A tyhle delta funkce zaručují, že v každém tom vrcholu, v každém tomhle tom bodě, že se zachovává hybnost a energie. Čili, že hybnost těch dvou částic, co tady přišly, že když je sečtu, tak bude přesně rovna hybnosti té třetí částice. A stejně tak energie. Jo? To vlastně je, jako ten formalismus to samočinně zaručí. Jo? Možná byl takovej těžkopádný, jak jsme ho zaváděli, nebo se nám to nezdálo, ale teďka vidíme, že to opravdu funguje. Další členy, který tam budou, to jsou tady, jo? Já jsem si je tady namaloval, všechny ostatní, který se tady jako v smyslu plný členy, který tato ta teorie vygeneruje, budou se samozřejmě moct měnit všechny ty částice vzájemně na sebe. Jo? Můžete se ptát, a co antičástice? Tak antičástice tady nemáme, protože tyhle pole předpokládáme, že jsou reální. Takže nemají antičástice, respektive ty částice jsou sami sobě antičásticema, jak jsme to tady minule ukazovali. Jo? Tak mám takovýhle procesy. Tak to by byly ty členy. To je vlastně ten H-int integrovaný, potom ještě, když bych tohle teď integroval v čase, tak bych prostě přesně dostal to tady včetně těch delta funkcí. To by byl vlastně člen prvního řádu. Čili člen prvního řádu, ještě jednou, to byl tenhle ten člen, ten první, prostě kdy došlo k jedné interakci, tak se dá zapsat, dá se představit jako takovýhle proces. Jo? To, co tam bylo symbolicky namalované tou jednou tečkou, tak teďka to znamená, že v tom bodě té interakce došlo ke změně těch částic, těch dvou na tu jednu. Jo?
A teďka, co teda ty vyšší řády, tak například druhý řád, no tak tam už se mě budou jenom jako řetězit ty interakce, ty vertexy těch interakcí a bude to představovat procesy třeba takovýhle, jo, kdy si to můžu představit, že tady přiletěly dvě částice, stala se z toho třetí částice a zase se z toho vygenerovaly zpátky ty dvě částice. A nebo naopak, že ty částice se takhle jako rozptýlily, jako že si je, jo, protože celý si to musíme představit tak, že já to musím integrovat v tom prostoru i v čase, jo, a že vlastně jsou možný všechny ty jakože ten vertex, nebo že ta interakce mohla, jako k těm interakcím mohlo dojít vlastně v libovolným tady sledu v rámci toho časoprostorového jeviště. Takže jo, mohlo to proběhnout takhle, nebo třeba takhle. Jo? Je to vlastně stejný graf, ale otočený jako v tom časoprostoru. Jo? Takže vlastně tohle to představuje to, co jsem říkal, že se tyhle částice změnily na tuhle a tady to vlastně znamená výměnu částice 3 mezi těma 1, 2 zároveň jako flip mezi těma dvěma částicema, jo. Takhle si můžete s tím hrát, bude tam těch procesů celá řada, jo. Čili tohle mě vždycky připadá jako hrozně krásný, že když už jsme teda nakvantovali ty pole, tak a pak si řekneme, no dobře, interakce, to je zkrátka nějaký výraz, který obsahuje kombinaci těch různých psíček pro ty různý pole prostě, protože to je něco, co nemůžu napsat, co neodpovídá ani jako jednomu poli, ani druhému poli, ale oběma najednou, čili je to nějaká takováhle kombinace, tak to okamžitě začne generovat ty procesy částicový. Jo? Tak tohle je taková jako základní teda věc, o kterou jsem se tady jako chtěl podělit. Tak a teďka teda nastupuje druhá kapitola, 4 interakce v kostce, tak to je ta kostka a tady jsou ty interakce. Takže prostě máme 4 tyhle interakce. Tak my budeme vlastně mluvit o těch třech, o týhle minimálně, protože tu zatím neumíme kvantovat, jak už všichni víme. Takže nejprve si vezmeme interakci elektromagnetickou, tohle to je Nikola Tesla, jak známo. A tady nebudu citovat zase žádný výroky z filmů Jima Jarmuše. Tak. Fajn. Jak to je s tou elektromagnetickou interakcí? Tak elektromagnetická interakce je samozřejmě popsaná primárně pomocí elektrické intenzity a magnetické indukce, ale vy víte, že se to dá celý prostě popsat pomocí jednoho jediného 4 potenciálu, což je skalární potenciál a vektorový potenciál. A z těch potenciálů já dokážu spočítat tu indukci a prostě ty fyzikální pole B a E, že jo? Tak to je jasné. Teďka podstatný je, že od dob Maxwella my víme, nebo takhle, možná, že teda ještě řeknu, že, no dobře, nebo spíš napřed tohle, od dob Maxwella my víme, že prostě teda elektromagnetická teorie, jaksi klasická elektrodynamika, byla první teorie, která chápala pole jako jakousi kauzální entitu, která zprostředkuje interakce mezi dvěma vzdálenýma objektama kauzálním způsobem. To znamená, že to není tak, že by okamžitě tenhle objekt třeba cítil pole tohoto objektu. Je to tak, že tento objekt, prostě dejme tomu nějaká změna toho pole od tohoto objektu se pomalu jakoby šíří právě v tom poli, v těch veličinách, jako až a kauzálně, maximálně rychlostí světla, že jo, pokud je tady vákuum, tak ano, rychlostí světla, se došíří tady k tomuhle dalšímu objektu, jo, a ten to teprve pak může ucítit. Jo. To byla první teorie tohodle z toho typu, která měla právě z tohohle důvodu obrovský význam. Nejen proto, že popsala elektromagnetismus, ale taky proto, že ukázala, jak se tohleto celý má dělat. Jako, jo, že to musí být vždycky takhle a ne jako ta gravitace, kde to vzdálené těleso, ta newtonovská gravitace, kde to vzdálené těleso jako okamžitě mělo vědět o tom, co zrovna, kde je zrovna to těleso, které prostě ho přitahuje. Jo? Tak. Dobře, takže popisujeme to tím 4 potenciálem, skalárním potenciálem a vektorovým potenciálem, který dohromady vytvářejí tuhle entitu, takzvaný 4 potenciál, že jo, relativistický objekt. Tak a teďka my víme ovšem, že tyhle to zadání těch fi a a není úplně jednoznačný, prostě, že existují kalibrační transformace, ke kterým ještě pak dojdeme na konci, proto tady jako zmíním explicitně, čili, že když provedu takovouhle transformaci těch polí, teda toho a toho fi,
jo, o nějakou funkci, libovolnou funkci fxt, jako libovolná funkce souřadnice času, tak se nezmění ty fyzikální pole. Čili já mám libovůli ve výběru těch fi a a, jako v těch toho čtyř potenciálu. Je tam nějaká libovůle, kterou můžu využít. Takže já to třeba využiju tak, že si řeknu ve váku, že lze vždycky to řešení napsat tak, že ten skalární potenciál je nula a ten vektorový potenciál splňuje to, že divergence je nula, což jeho divergence je nula. Což znamená, že když máte rovinou vlnu, tak ta rovinná vlna, když jako někam letí, takovouhle vlnu vlastně, když ona jako někam letí, tak ta polarizace toho vektoru A, čili ten směr toho vektoru A, musí být vždycky kolmej k tomu směru letu. Jo? Nemůže to mít žádnou příčnou, teda podélnou složku. Jo? Jenom to má příčné složky. Jo? Takže to je velice důležitý, protože to vlastně ukazuje, že když to teďka celý budeme kvantovat, tohleto pole A budeme prostě nakvantujeme, uděláme z něho operátor, tak je jasný, že budu mít dva typy jaksi kreačních operátorů, že kreační operátory budou záviset nejen na tom K, jako na tom vlnovém vektoru toho fotonu, který teda kreujeme, ale taky na jeho polarizaci. A v tom kolmým směru k tomu směru letu, že jsou dvě nezávislé polarizace, označme je jako X a Y. Že když tady mám směr letu, tak prostě tam si zavedu souřadnou soustavu X a Y. Jo? A teď jo, jako já můžu kreovat foton v té polarizaci X nebo Y a lineární kombinace samozřejmě těchto dvou polarizací bude znamenat jako tu příčnou polarizaci v libovolném směru. Jo? Takže mám takovýhle kreační operátory, to souvisí s tím, že ty fotony, když se to teda dělá hlouběji, tak se ukazuje, že ty fotony jsou částice se spinem, jsou to bozony, které mají spin 1. Jo? A obecně byste si, co víte něco o kvantové mechanice, tak byste si říkali, no dobře, a když mám spin 1, tak to bych měl mít 3 nějaký vnitřní stavy toho fotonu. Jako může mít polarizaci, dejme tomu, když si vezmu polarizaci ve směru letu, tak může mít polarizaci dopředu nebo dozadu, čili plus 1 nebo minus 1 nebo 0. Ale právě ono se ukazuje, že ta polarizace 0 pro tu částici šířící se rychlostí světla není možná a to souvisí právě s touhle kalibrační podmínkou. Takže foton letící ve směru někam, tak může mít vždycky buď polarizaci ve směru letu nebo proti směru letu. Ta příčná polarizace právě toho spinu není možná. Tyhle dva stavy, teď jsem to možná zmát, ty stavy projekce toho spinu, že jo, tady jako bych dal, že mám tady to někam jako letí ten foton, tak jako já mám dva polarizační stavy toho spinu, ty můžou být buď takhle, nebo takhle, to je prostě plus 1 nebo minus 1, nula je zakázaná. A tyhle ty jejich lineární kombinace dává ty stavy ty lineární polarizace, který znáte, jako, že to je světlo, jako ty příčné polarizace, já nevím, jak se tomu vlastně říká, no prostě lineární polarizace, tomuhle se říká vlastně kruhová polarizace těmhle s těm stavům. Jo? Zatímco když máte teda lineární polarizaci, tak to jsou ty stavy, jaksi, kde ten vektor A míří v té rovině kolmí k tomu H, tak z těchto dvou vy sestavíte tyhle dva, o kterých jsem tady mluvil. Je to jedno, kterou z těch bází používáte. Teď jsem to asi trošku zamotal, ale není prostě potřeba se do toho příliš takhle nořit. Tak. A teďka přicházíme teda k tomu jádru docela toho, co dneska budeme povídat, tak prostě vy pravděpodobně všichni víte, že ve světě elementárních částic interakce se popisují jako výměna nějakých částic. A v té elektrodynamice to je teda výměna fotonů. Jako kreslejí se k tomu takovýhle obrázky, kdy ty částice, které spolu interagují, třeba dva elektrony, si jakoby pohazují tou částicí, kterou si vyměňují, třeba tím fotonem. No a teď, jako když si to představíte jako na lodičkách, jo, tak jako oni tím dostávají nějaký impuls, kterým se jako vzdalují, nebo kdyby si teda házeli nějakým bumerangem, tak by dostávali impuls, kterým by se přibližovali. A že vlastně tohle pohazování těma částicema jako způsobuje tu interakci. Tak tohle to je něco, co ta kvantová teorie pole umí docela přesně právě vysvětlit. Jo? A je to daný skutečně tím, že jakože
ty interakční Hamiltoniány generují přesně takovýhle vertexy, který jsem tady maloval. Já tady teda nebudu psát teďka ten interakční Hamiltonián pro elektromagnetismus už, ale prostě přesně tam dochází ve smyslu takovým, jak jsem to tam maloval na, jako v tom, jako jaksi v tom toy systému, který jsem tam zmiňoval předtím, tak prostě už si umíte představit, že může docházet prostě k takovýmhle procesům, že tady ta částice, třeba elektron vyzáří ten foton a tahle částice ho zase přijme, jo, a tímhle vzniká ta interakce. Jo. Tak přesně takhle to je jako v té elektrodynamice, že tady vlastně v tomhle zdroji jako dojde k nějakému procesu vyzáření fotonu, to jsou ty fotony, to jsou tyhle ty nějaký spermie, nebo co je, a tadyhle, to je, myslím, obrázek od Gamoua, jako jo, takový nějaký prostě příšerky, to jsou ty fotony, a tady prostě je, tady ten foton je přijmut, jako, a dojde teda k interakci tohodle elektronu a tamhle toho vzdáleného elektronu. Jo, tak to se zdá jako jasný, to je to pohazování těma balónama na těch lodích. Jo. Je, co je třeba říct, že ty částice, které se takhle vyměňují, hrozně rádi bychom je chytili, ne? Abychom to dokázali, že to takhle je pravda. Jo? Že bych chytnul ten balón v tom letu a řekl bych, a tohle to je to, co si vyměňují. Jako, jo? Ale ono to nejde, že ty částice jsou virtuální, mají nějaký takový poloviční ontologický status, jako, jo? Že nejsou úplně jako reální, oni jsou prostě virtuální. Jo? Proč tomu tak říkáme? No, protože velmi snadno zjistíte, že aby se tohleto mohlo dít, jo, tak tato částice nemůže být úplně normální foton. Jako, jo. Tenhle foton nemůže mít úplně normální energii a hybnost, jak by měl mít správný foton. Jo. Jo, tak představme si třeba takovejhle proces. Mám elektron v klidu, který emituje foton, tady je jiný elektron, který letí, že tenhle ten foton dostane díky té emisi nějaký impuls a tenhle ten foton, který to pohltí, tak naopak se dostane do klidu. To je určitě proces, ve kterém se energie a hybnost zachovávají. To je přesně jako, když máte kulečníkový koule, že jo, a teď se stane, že uděláte perfektně centrální srážku těch dvou koulí, tak oni prostě ta jedna se zastaví a ta druhá se dá přesně stejným způsobem do pohybu. Jo? Jako celá ta energie se předá na tu druhou částici. Jo? Tak to je takový proces, při kterým se zachovává energie i hybnost. Jo? Ale teďka podívejme se tady v těchto místech, jako co se děje. My víme, že v tom vertexu, tam jsme měli nějaký ty delta funkce, že jo? V těch výrazech. A to znamená, že v těch vertexech se taky musí zachovávat energie i hybnost. Jo? Tak ale když si to teda napíšu, jak to teda bude vypadat, tak tady je ten bod 1. Jo? Tak co tam platí? Na začátku, tady napřed píšu hybnosti. Na začátku byla nulová hybnost, ten elektron stál, na konci se ten elektron musí pohybovat nějakou hybností doleva, tak to značím jako minus PE, a ten foton se pohybuje doprava, dejme tomu nějakou hybností P gamma. Jo? Tak takhle prostě to, si to představím, ono to je jedno, to minus by tady nemuselo být, ale je to jedno. Tak mám něco takovýhleho. A to jsem měl napsat jako asi nějak prostě absolutního, nebo vlastně ne, protože to PE, to je vlastně ten vektor PE, to je ta hybnost, kterou přináší tenhle elektron, jo? Čili tady to je plus PE, tak pak tady to je minus PE. No dobrý, tak teďka jestliže, což teda taky není pravda, to je blbost, to musí být taky stejně, to musí být, to tady by vlastně nemělo být to minus asi vůbec, to je zbytečná komplikace. Dobře, to je jedno. Stejně nám jde teďka o absolutní hodnotu. Tak když se podíváte teďka tady, jo, tak za to, jo, tak to znamená zákon zachování energie, jak zní. Tak na začátku jsem měl klidovou energii toho elektronu mc kvadrát a na konci mám pohybující se elektron s relativistickou takovouhle energií plus ještě energii gamma. No tak jako teďka vidíte, že když tohle udělám, že jo, tak to nemůžu nikdy splnit, že jo? Protože tady to už je nutně větší než to mc kvadrát a ještě k tomu něco mám přičíst. Takže když k tomu něco chci přičíst, tak to něco musí být záporný. Jo? Čili ten elektron musí odnášet zápornou energii, teda ten foton musí mít zápornou energii. Když se teďka podíváte sem,
tak jako vidíte, že když to prostě přesně zreprodukuju, to jsou úplně stejné rovnice, které tady platí jenom v obráceně. Tady zase přiletí foton, přiletí ten elektron s tou hybností minus PE, tak to takhle značím, jo, a je to nula, tak to je ta stejná rovnice jako tady. A zase na začátku mám pohybující se, teda tak na začátku mám foton a pohybující se elektron a zase se to pak má rovnat ty koncový energii mc kvadrát. Stejná rovnice jako tady. Takže v obou vertexech se zachovává energie i hybnost, ale ten elektron je nenormální, teda ten foton je nenormální, protože má nějak zápornou energii, jo. Tak prostě proto je virtuální a proto jako není možný, aby se šířil moc daleko, jo. On prostě musí hned někde se pohltit a není možný ho detekovat jako volnej foton někde, jo. Čili prostě to je jakýsi virtuální proces a teď je opravdu, se lidi rozdělujou na to, jako prostě, protože takhle kvantová elektrodynamika, že jo, nebo Feynmanovy diagramy elektrodynamických procesů se všechny kreslejí jako kombinace toho elementárního vertexu, čili jako nějaký takovýhle, to už jsme tam viděli, že jo, vlastně tenhle, ale můžeme mít mnoho dalších různých kombinací. A teďka lidi se rozdělujou na to, na ty, kteří věřejí, že tam opravdu ty virtuální částice lítají, jo, akorát my je nemůžeme nikdy chytit, ale oni tam jsou, protože to je krásný obraz. Jo? S tímhle obrazem přišel Feynman. Jo? A nebo ta druhá část lidí říká, ne, tak to prostě vůbec, to nemá smysl se takhle ptát. Opravdu to nemá smysl, pokud je nedokážeme experimentálně změřit, tak to vlastně nemá smysl to takhle o tom mluvit. A to vlastně reprezentuje jenom nějaký ty matematický výrazy té poruchové teorie. Jo? Je to dobrá pomůcka, jak si to představovat, ale jestli to tak je nebo není, to nikdy nemůžeme rozhodnout. A tam žádný virtuální částice ve skutečnosti nejsou, to jsou jenom ty výrazy. Jo? Tak de facto kvantová elektrodynamika do značné míry vznikla jako spojením těchto dvou proudů. Prostě ty tvůrci prostě byli přesně takového rozdílného ustrojení, jako řekl bych, a jako někteří byli víc matematičtí, jiní víc intuitivní a díky tomu vznikla z toho ta skvělá teorie, která tak perfektně jako funguje. Jo? Tak já bych byl ten, co by říkal, jo, lítaj tam, jako lítaj tam, i když jsou divný, prostě, jo? Protože to je hezká jako představa. Tak. Takže teďka vazbová konstanta. Já jsem jako říkal vazbová konstanta, tak vazbová konstanta, už jsme tady mluvili o tom, že vazbová konstanta pro elektrodynamiku je vlastně konstanta jemné struktury, což je v zásadě nějaká kulombická energie dvou elektronů například nebo dvou elektronů na vzdálenosti Comptonovy vlnové délky, v jednotkách klidové energie toho elektronu. Všimněte si, že oni to fakt nemusí být elektrony, oni to můžou být i protony, protože ta hmotnost je v tom lambda C, v té Comptonově vlnové dílce, taky tak, že tady ve finálním výrazu hmotnost té částice nefiguruje. Čili jsou to dva objekty s elementárním nábojem na vzdálenosti Comptonovy vlnové délky té dané částice. A je to zhruba 1/137, to je malý číslo, že jo, takže poruchový rozvoj bude fungovat. Ve skutečnosti teda musíme používat odmocnina z tohohle čísla, ale to je furt dobrý, prostě to nás jenom posune. Jo? Tak jo, je to prostě, ta vazbová konstanta je malá. Jo? Ale já jsem říkal, že prostě v rámci teda té teorie renormalizace se děje to, že ta vazbová konstanta se nějakým způsobem mění se vzdáleností. Jako ta renormalizace, já teda o tom nebudu hlouběji mluvit, ale v zásadě jde o něco, já to teď jenom jako řeknu velmi přibližně a tak jako asi neurčitě, o co jde. Jde o to, že když vy provádíte sčítání té poruchové řady, kterou jsem tam měl naznačenou, tak se ukáže, vlastně ta poruchová řada obsahuje taky integrace přes všechny ty místa a časy těch interakcí. Že jo? A teď se ukáže, že ono to dá a přes taky ty přenášené, hlavně to teda, ne, ale především to představuje taky integraci přes ten hybnost, přes tu hybnost, kterou ta částice přenáší. Jo? Když byste si teda představili tady tenhle ten obrázek, tak samozřejmě já si můžu představit, že tady dojde k předání různý hybnosti. A když budu chtít počítat interakci dvou elektronů,
tady v takovémhle jakoby diagramu, tak budu muset prostě integrovat nějak přes všechny možné hybnosti toho fotonu, který tam jako přenáší. A teď se ukazuje, že ty poruchové řady, když se tam provede tato integrace, tak divergujou. Jo? Divergujou a to je blbý prostě. Po dlouhou dobu lidi nevěděli, opravdu mysleli, že to je hodně závažný problém a že musí být na špatné cestě. Tohle to docela výrazně zdrželo vytvoření té kvantové teorie pole. Ale vlastně existuje z toho cesta ven, totiž taková, že ta divergence nějakým způsobem může být natažená do té vazbové konstanty. Jo? A že vlastně já říkám, já dělám tu teorii na nějaký škále, na daný škále. A kdybych ji dělal na škále nula, jakože bych šel do nekonečně malých rozměrových škál, což by znamenalo nekonečně velkých energetických škál, tak by se tam ty divergence opravdu pak projevily. Jo? Ale to já nemůžu nikdy dělat. Já ji vždycky tu teorii budu potřebovat na koneční škále. A tam mě stačí pracovat s tou renormalizovanou vazbovou konstantou na té dané škále. Jo? Tak to je zhruba velmi, velmi přibližně ta myšlenka té renormalizace. No a teďka pro kvantovou elektrodynamiku máme naměřený, jak se konstanta jemné struktury skutečně mění, existují asi jenom jako málo dat na to, jak se mění s tou energetickou škálou. Jo? Konkrétně víme, že teda na té naší nízkoenergetické škále ta hodnota je 1/137, ale teď se taky ví, že někde na škále prostě desítek nebo zhruba 100 gigaelektronvoltů, což je hmota přibližně intermediálního bozonu, o tom ještě budeme mluvit, prostorová škála 10^-18 metrů, což je hluboko, že jo, 3 řády pod jadernýma rozměrama, tak ta hodnota té konstanty jemné struktury je 1/128. Jako ten náboj je jako větší. Jo? A kdyby jsme šli dál, tak prostě se to bude dál furt zvětšovat. Dokonce se ukazuje, že dojde k divergenci ještě dřív, než dojdu do nulové škály, což je teda pravděpodobně skutečný skrytý problém té kvantové elektrodynamiky, který jednou se bude muset řešit, jako asi, jo? Ale zatím to není potřeba. Takže vidíme, že prostě tato interakce nějakým způsobem, ta vazbová konstanta se mění. Tak OK, tohle byla elektromagnetická interakce. Pojďme na silnou interakci. Tak která to je? Tady vidíte tenhle obrázek, abych to nějak okomentoval, to je nějaký záznam z detektoru srážek těžkých jontů. Srazily se dva těžký jonty, v tomto případě pravděpodobně atomy zlata, teda jonty zlata, jako jádra zlata, při ultrarelativistických energiích a tohle jsou částice, které z toho vyletěly. Je jich teda opravdu hodně, což už nám naznačuje, že silná interakce bude nějak asi složitá. Ona opravdu složitá je. Tak a která to je? Tak je to samozřejmě primárně interakce, která drží pohromadě atomový jádra, tak například takový deuteron. Jo? Deuteron je proton a neutron a je to vázaný stav protonu a neutronu. Jako my známe přesně vazbovou energii deuteronu, je to zhruba 2,22 megaelektronvoltů a můžete si to jít změřit tamhle do praktika. Já musím udělat reklamu našemu praktiku, protože tam se měří vazbová energie deuteronu a sice tak, že se vezme neutronový zdroj. Neutronový zdroj se udělá tak, že se vezme zdroj alfa částic a ozařuje se berylium, čili generujeme neutrony úplně přesně stejným způsobem, jako je generoval kdysi Chadwick, který je objevil, ty neutrony. Jo, prostě reakcí alfa částic na berylium vzniká neutron a uhlík. A ty neutrony letějí jako nějakým prostředím, kde je hodně protonů, jako většinou to bývá třeba voda nebo parafín nebo něco, tak lépe parafín, ten je pevný. A teďka pozorujete, že sem tam některý ten neutron prostě se zachytí na tom protonu a vytvoří ten vázaný stav a přitom se emituje foton přesně o té energii 2,22, to je energie té vazby. Jo? Ta energie té vazby, ono tím, že se ten proton s neutronem zachytí, tak se vygeneruje vlastně tím ta vazbová energie a ta je odnesena fotonem. A ty fotony vyměříte v tom praktiku a to jsou ty píky, které právě přesně odpovídají tomuhle tomu procesu, což mě přijde velmi vzrušující, že si to takhle můžete změřit. Tak to máme v tom praktiku. A kde máte k tomu měření? Jo, to tady není. Jo. To by mě vyhodili, ale já už si to můžu dovolit právě.
Dobře, tak čím je jasný, že prostě je, jako ten neutron, tak ono to úplně jako popravdě vlastně jasný není. Proton s neutronem, že jo, jsou, neutron je neutrální, proton je kladně nabitý, čili elektricky na sebe nijak nepůsobí. Ono, teoreticky my víme, že oni se skládají z kvarků a ty kvarky, oni se tam můžou nějak polarizovat a v zásadě by to mohlo být něco jako nějak molekuly, že jo? Molekuly jsou vázané stavy atomů, které jsou taky neutrální a které taky vznikají prostě elektromagneticky, ten vázaný stav, jo? Protože tam dochází k nějakým jakoby přeskupením těch nábojů k polarizaci. Jo? Tak teoreticky by to mohla držet pohromadě elektromagnetická interakce, ale není tomu tak. Jo? Drží to pohromadě jiná interakce, silná interakce, která teda byla už jaksi navržena, že musí existovat někdy v roce 1935 a byla navržena s tím, že ty částice, že ta interakce musí mít strašně krátký dosah, protože fakt nesahá ven z jádra, prostě působí jenom uvnitř jádra a mnoho prostě indicí z jaderní fyziky svědčí o tom, že je krátkého dosahu, takže ji asi způsobují nějaké hmotné částice. Že jo? A ty hmotné částice tenkrát, že jo, když byly objeveny potom v roce 47 pi mezony, tak bylo jasné, že to budou ty piony. Jo? Pi 0, pi plus, pi minus. Jo? Dochá pi 0, když se vymění, tak zůstane zachovaný náboj těch částic. Jo? Když se vymění ten některý z těch nabitých pionů, tak se jako ty částice flipnou vzájemně, jo? Že z protonu se stane neutron, z neutronu proton. Jo? Dojde k takovýmhle procesům. Jo? Tak takhle si to jako představovali. Ta hmotná částice jako zaručuje, že ten pion je hmotný, má něco jako že prostě 130 nebo kolik hmotností elektronů, tak ten pion zaručuje, že to, že to je hmotná částice, zaručuje, že ten dosah té interakce je malej, nebo že nebude, protože ono to souvisí právě s virtualitou těch částic. Jako ty fotony jsou virtuální, ale mají nulovou klidovou hmotu, takže dosah té interakce je velký, v podstatě jakoby nekonečný. Elektromagnetická interakce klesá velmi pomalu. Ale když to bude ta částice hmotná, tak nějak se dá ukázat, že prostě ten dosah té interakce klesá. Jako, takže je malej a je v řádech femtometrů v tomhle případě. Jo? Takže fajn, takhle byly zavedený piony, ale my dneska víme, že existují kvarky, že jo, tady víme tyhle všechny kvarky, že existují, to jsme tady promítali na první přednášce. A ty protony a neutrony se konkrétně skládají z těchto dvou kvarků, up a down, z těch nejlehčích kvarků. Jo? Takže proton je UUD, neutron je DDU. A teď co se tam teda děje na úrovni těch kvarků? Tam vlastně musí dojít k tomu, že jako jeden z těch kvarků, že se, když se tady interaguje, když se prostě stane takovejhle jako, takováhle jakoby změna, tak vlastně musí interagovat jako přímo ty kvarky. Ta interakce musí být na kvarkový úrovni. Jo? A teďka to, že se tady vyměňuje pí mezon, se teda vlastně, to vlastně znamená, že tady jakoby letí dva kvarky proti sobě. Jakoby, jo? Jakože vy to můžete brát tak, že tenhle ten D kvark z toho protonu se přesedlá a odletí do toho neutronu, zatímco ten D kvark z neutronu přeletí zase do toho protonu. Jo? A my tady pozorujeme jako co vypadá jako, že letějí dva kvarky proti sobě, ale taky to můžeme chápat tak, že letí kvark a antikvark spolu. Jakoby ta částice pohybující se dozadu v čase jakoby je ta antičástice, jo? A to je mezon, to jsou mezony, jo? Takže vlastně tenhle ten proces, kdy se takhle jakoby vyměňují ty kvarky, chápeme jako právě tu interakci mezi protonem a neutronem nebo mezi nukleony obecně, jo? Takže tahle ta struktura má jako ve skutečnosti tohleto zjemnění. Když se na to podíváte lupou, tak to vypadá nějak takto. A teďka podstatný je teda, že ta barva té silné interakce, teda takhle, že ten náboj té silné interakce, prostě silná interakce má také svůj náboj, tak jako elektromagnetická interakce. A u té silné interakce se tomu náboji říká barva. Jo? Ale má to tu zvláštnost, že existují tři typy barvy, jo, které můžeme říct, že se nazývají jako jenom symbolicky červená, modrá, zelená. Jo? Tři typy barvy.
A antikvarky, že jo, to je kladná barva, kvarky mají kladnou barvu, červenou, modrou, zelenou nebo nějaký lineární kombinace. Zatímco antikvarky mají odpovídající zápornou barvu, který říkáme teda antičervená, antimodrá, antizelená, nebo ty lineární kombinace určitý. Jo. A podstatné je to, že objekty, které prostě se vyskytují v našem světě, čili částice elementární, jsou vždycky bezbarví. Jo? To znamená, že se nám vždycky kombinuje buď v mezonech barva a antibarva, takže výsledná barva je bílá, anebo v baryonech, kde jsou tři kvarky, nebo v antibaryonech, vždycky ty kvarky mají přesně ty opačné barvy. Nebo prostě tak všechny tři barvy musí mít tak, aby ten objekt byl bez barvy. Což vysvětluje to, že ten proton nebo neutron, oni jsou navenek bez barví a teďka vlastně to, co tady působí, to je silná interakce, ale je to vlastně přesně ten případ, o kterém jsem jakoby mluvil jako hypoteticky, že by to mohla teoreticky držet ta elektromagnetická interakce s tím, že to by byly jako nějaký zbytkový interakce neutrálních objektů. Říkal jsem, že to tak není, ale ve smyslu té silné interakce to tak je. Ty oba nukleony, všechny nukleony jsou vlastně bezbarví, nemají žádný silný náboj. Z hlediska silné interakce jsou bezbarví, ale taková ta interakce a la molekulová fyzika, vlastně, což je vlastně nějak tohle, tam generuje to, že se nějak přitahují, ale to jejich přitahování je jenom vlastně zbytkový, je to vlastně zbytková ta interakce. No a protože to je zbytková interakce, tak je, protože je prostě takhle složitě generovaná pomocí takového složitýho například v obrázku a dalších podobných, jo, tak ta interakce je prostě složitá. Jo, je složitá a dodneška ji neznáme. Jo. Tak například ten Yukawa si myslel, že to je výměna jednoho pionu, tak on by tím vysvětlil takovouhle, jako že ten třeba, že ta prostorová závislost probíhá nějak takhle. Jo? Ale ve skutečnosti ta prostorová závislost té silné interakce mezi nukleony má nějaký minimum a pak jako má repulzivní, odpudivý jádro. To znamená, když byste ty nukleony přiblížili hodně, hodně blízko, tak by si naopak začali odpuzovat. Jo? Čili ten graf vypadá nějak takhle a teďka za to, že to takhle vypadá, odpovídá celá řada složitých procesů, kdy tam je, že tahle ta vzdálená část, to je ta výměna jednoho mezonu, to je zhruba takováhle, jako takovejhle potenciál, kde tady v tomhle tom je Comptonova vlnová dílka inverzní, že to je R lomeno Comptonova vlnová dílka pionu, jo, takže to je právě to, co způsobuje konečnost toho dosahu, ale teď tady nastupují nějaký složitější procesy, jako zde už je výměna nějakých těžkých mezonů, jo. Nebo tady jsou několikanásobné výměny jako většího množství mezonů. Jo. Je to celý složitý a když to chcete fenomenologicky popsat, tak to vypadá takhle. Prostě to není žádný jednoduchý 1 lomeno R potenciál, jo. Je to nějaký takhle prostě vohavný potenciál, ze kterým prostě potřebujete počítat, když potřebujete jako počítat nějak interakce nukleonů na elementární úrovni. Jo? Tak nějak, jo, vlastně zatím mluvíme furt jenom o těch zbytkových interakcích, o zbytkových silných interakcích. Tak co ta skutečně ta skutečná silná interakce? No tak ta se odehrává mezi kvarky. Jo? To jsou tyhle ty. Tady jste viděli, že na tomhle obrázku tady něco elementárního jako probíhá mezi kvarky a to elementární, co tam probíhá, je výměna nějakých částic. Těm částicím říkáme gluony, jo? A jsou to prostě nějaký mediátoři silné interakce a zase elementární vertex té teorie je přesně stejný jako v elektrodynamice, akorát teďka místo nábojů, že jo, jsou tam ty barvy. Jo? Tak gluon je teda nehmotná částice se spinem 1, čili ten gluon by teoreticky mohl způsobit nekonečně dlouhý dosah interakcí. Jo? Jako, to prostě je částice, která by se šířila daleko. Naštěstí ty normální částice nemají barvu, že? Takže na sebe nepůsobí z dálky. Jako, jo? To by byla katastrofa. Jo? Takže má hmotnost 0, klidovou hmotnost, a má spin 1, zase jako fotony. Ono se ukazuje, že všechny tyhle ty intermediální částice, kromě asi gravitonu, o kterém zatím nevíme, jestli existuje, mají spin 1. Tak a ten gluon, zajímavý je, že ten gluon, on mění barvu toho kvarku,
Takže on ten gluon vlastně musí taky přenášet barvu, protože ta barva se musí zachovávat. Takže například, když tady mění tu barvu ze zelený na modrou, tak on musí si míst tu zelenou a musí míst antimodrou, že jo? Prostě, aby to tady vykompenzoval ten vznik tý modrý. Jo? Čili ty gluony jsou takovýhle dvojbarevný objekty, jo? Který mají barvu antibarvu, nebo nějaký lineární kombinace ve skutečnosti. Jo? Jsou to jakoby lineární kombinace, vždycky barva antibarva. Jo? To uvidíme potom ještě možná. Ale díky tomu, že to jsou vlastně ty mediující částice sami mají ten silný náboj, což je právě průšvih. Představte si, že by ty fotony měly elektrický náboj. No tak to by bylo prostě, to by byl maglajs strašný. Oni by na sebe působili taky, jako jo. Tak tady to tak je ve silné interakci. Takže jsou možný vertexy, kdy ty gluony sami mezi sebou interagujou, jakoby, jo. A to právě způsobuje vlastnosti té teorie, které jsou prostě velmi zvláštní, protože vy, když teďka studujete, jak vypadá závislost té vazbové konstanty na škále, tak zase se to nějak vyvíjí, podobně jako v té elektrodynamice, akorát, že ta vazbová konstanta silný interakce, ona klesá, když roste energie. To znamená, vy, když se přibližujete, tak ta vazbová konstanta klesá, což je hezký, ale když to řeknu naopak, tak když se vzdalujete, tak ta vazbová konstanta roste. Jo, to je velmi neobvyklá vlastnost, která právě souvisí tady s těma vertexama. To je tady perfektně proměřený už v mnoha experimentech. Jo. Na malých energiích můžeme říct, že třeba, já nevím, jako tak řádově, ono to tam i na nějakým z těch obrázků, těch nukleonových bylo, ale dobře tady, že prostě ta konstanta na malých energiích, ta silná vazbová konstanta vzhledem ke konstantě jemné struktury je třeba, má poměr 100, jo? Čili ta silná interakce je třeba v poměru 100x větší a to je prostě trochu house numero, jako když to takhle řeknu. Jo? Ono se takhle pak jako mění a prostě postupně ta silná konstanta klesá a ta elektromagnetická naopak roste, jo? Když jdu do těch větších škál. Takže oni se někde na nějaký škále protnou a tak dál. To má zase nějaký důsledky. Ale co tohle znamená? No, že vlastně ta interakce roste se vzdáleností. To je naprosto neslýchaná věc. Jo? A to souvisí s tím, co jsem říkal hned v té první přednášce. Vzpomeňte si, tam už jsem promítal tenhle ten obrázek, že vlastně ty kvarky nelze uvolnit. Že kvarky jsou uvězněný. Pro kvarky existuje fenomén zvaný confinement, který říká, že ten kvark zůstane na věky, musí být uvězněný, vy ho nemůžete osamostatnit. Souvisí to prostě s tou vazbovou konstantou, která teda roste se vzdáleností, čili když byste se například snažili roztrhnout mezon na ten kvark a antikvark, tak byste uchopili ten kvark z jedné strany, ten antikvark z druhé strany a roztahovali byste je. A co by se dělo, že bys tam generovala energie v tom, jakože ta, jakoby se tam natahovala ta pružina, to je ta vzrůstající energie, prostě jak ta vazbová konstanta vlastně roste, tak byste překonávali čím dál tím větší sílu, jako, stejně jako u nějaký prostě možná pružiny. No a pak v jednu chvíli byste prostě samozřejmě vygenerovali dostatek energie k tomu, aby tam vznikl další kvark, antikvark a vy ve finále budete držet v rukách dva další mezony, jo? Místo abyste drželi dva osamostatnělý kvarky. Jo? Takže kvarky nelze jaksi pozorovat přímo, ale jenom prostřednictvím těch jetů, o kterých jsme tady povídali prostě už na té první přednášce. No nicméně existuje jako představa, že kde si jednak možná na některých částech vesmíru a hlavně v některých časových obdobích vesmíru na počátku hned po velkém třesku, že existovaly ty částice nebo ty kvarky osamostatnělý, že existovaly, že v těch raných fázích vývoje vesmíru, že existovala nějaká polívka kvarků a gluonů, který ještě nebyly zhadronizovaný dovnitř do těch hadronů, nevznikly ještě hadrony. A ty hadrony vznikly někdy v časech něco jako 10^-6, 10^-5 sekundy po velkém třesku. Jo? Tam teprve vznikly částice. Jo? A to už je potom, co byla, jako jak jsme tady posledně mluvili o té asymetrii, to muselo proběhnout ještě předtím nějaký ta generace té asymetrie prostě tak. Mezi těma částicema a antičásticema, jo? Tak tady vlastně vznikly někde hadrony. Tady to, co je tady namalovaný, je
jakýsi hypotetický do značné míry fázový diagram hadronové hmoty. Tady je teplota, kterou měříme jaksi v energii částice, v tepelné energii částice, čili je to jako nezanášíme se nějakou Boltzmannovou konstantou a převodem na kelvíny, prostě měříme to přímo jako v energetických jednotkách, takže pokojová teplota, když máte při pokojové teplotě teď tady, například částice v hmotě fluktujou a mají střední energie něco jako 20 milielektronvoltů. 20 milielektronvoltů. Tak někde tady na počátku vesmíru samozřejmě ta teplota byla mnohem vyšší a tady prostě ta škála, to je ve stovkách megaelektronvoltů. Čili to jsou opravdu velké energie. Takže tady máme teplotu a tady mám hustotu. A teď se předpokládá, že tady existuje nějaký rozhraní, kde tady prostě existují hadrony a tady existují kvarky a gluony. Jo? Čili ranej vesmír pravděpodobně prošel tím rozhraním. Tady se předpokládá, že jenom někde v téhle části to je jako fázový přechod, tady to je jenom jako crossover, takže tady to prostě prošlo bez fázového přechodu, nicméně došlo k hadronizaci, jo? Protože to bylo někde na nízkých hustotách už jako relativně, jo? Při vysokých teplotách, ale při nízkých hustotách. Ale existují pravděpodobně ty neutronové hvězdy, jsou objekty, kde ta hmota je zase při nízké teplotě, ale obrovské hustotě. Jo? Takže se předpokládá, že tam někde vnitru jsou prostě je kvark gluonová plazma. No a samozřejmě existují experimenty různý urychlovačový, který se snaží dostat přes tuhle hranici a dneska už jako měří jasný indikace, že se dostávají do tohohle režimu, kdy tam jako v té srážce na chviličku zaexistuje jakoby ta kvark gluonová plazma. Jako, jo? Tak to je jenom takovýhle jako zase link na ty současné prostě teorie a výzkumy. Tak. Slabá interakce, předposlední z těch interakcí. Tak pojďme na slabou interakci. Tak slabá interakce, člověk by měl tendenci ji přehlížet, že nám, k čemu nám je, no tak nějaký beta rozpady, že ho víme, ale kdyby nebylo slabý interakce, musíme si uvědomit, že bychom tady neseděli, protože ve slunci by nemohla probíhat nukleosyntéza. Ve slunci probíhá nukleosyntéza převážně pomocí takzvaného PP procesu, kdy se slučují dvě jádra vodíku, dva protony. No a samozřejmě neexistuje vázaný stav dvou protonů, ale existuje deuteron, vázaný stav protonu a neutronu. Takže tady se musí něco stát a to je slabá interakce, že odletí neutrino. Prostě, jo? Odletí neutrino a z toho protonu se stane neutron. Jako, jo? A ještě odletí teda elektron taky. Jo? Takže prostě proton se rozdělí na elektron a neutron a neutrino. A antineutrino. Ne, neutrino. Tak počkejte, tak co tady vznikne? Vznikne neutron, ne, tak tady musí vzniknout pozitron, pardon. Vznikne pozitron, protože se musí ten kladný náboj, že, toho protonu zachovat, takže vznikne pozitron. Jo? A to je důležitý prostě strašně krok v té nukleosyntéze, bez ní to by to nemohlo proběhnout. Jo? Kdyby tenhle krok nebyl možný, tak sluníčko vlastně se neudrží, nesvítí. Tak další teda, kde jako tyhle procesy probíhají, jsou ty nějaké slabé procesy, například beta rozpad. Jo? My jsme říkali, že Fermi, že jo, tenkrát už v raných dnech kvantové fyziky v podstatě sformuloval teorii, která byla průkopnická v tom, že vlastně předpokládala opravdu transmutaci částic, že neutron se přeměňuje na elektron, proton a antineutrino. Jo? A takhle jako bodově, že k tomu dojde. A my dneska víme, že takhle to není možný, protože takováhle teorie by například nebyla renormalizovatelná, ale že ve skutečnosti se to děje výměnou nějaké virtuální částice, což jsou intermediální bozony dvojité V a Z a opět jsou to bozony, jo? A opět jsou to bozony se spinem 1. Jo? Jediný rozdíl oproti, hlavní rozdíl oproti fotonům a gluonům je, že jsou hmotné. Jo? Takže to, jak uvidíme, bude určitý problém. Jo, ale teď jako vlastně doplňujeme takovou tu tabulku elementárních částic o ty částice, o kterých jsme v té první přednášce příliš nemluvili. Jo? Máme tam foton, máme tam gluon a máme tam teďka tyhle ty dva
typy bozonů W a Z, jo? Což jsou ty W a Z jsou právě ty bozony, které zprostředkovávají tu silnou tu slabou interakci, jo? Tyhle částice byly objeveny poměrně nedávno, někdy teda, já teďka nevím přesně ten rok, podle mě to bylo na počátku 80. let. Jo? Tady je například prostě obrázek Z bozonu, který to je vlastně, tady je jakási hmota rekonstruovaná z nějakých takovejhlech procesů, kdy elektron s pozitronem anihilujou, vzniknou jako nějaký kvarky a tedy pak hadrony. Jo, a tady mezi tím je ten Z-bozon. Jo, a vy tady rekonstruujete, že to, co tady bylo někde mezi, tak muselo mít nějakou jakoby hmotu a tady se návám na této hodnotě té hmoty, kteráž to je 80 zhruba, ne, 91, se vám jako objevuje prostě pík. A to je prostě ten Z-bozon. To vlastně jakoby indikuje, že tam jako vzniká tady v tom procesu ta částice. Jo. Takže ty hmoty těch Z-bozonů jsou veliké, jo? Jsou to desítky gigaelektronvoltů. Vy víte, že proton, neutron mají necelý 1 gigaelektronvolt, čili tohle jsou částice skoro 100x těžší. Jo? Byly taky objeveny už prostě v CERNu na velkém urychlovači. Taky tady udávám střední dobu života a šířku. Jo? To je ten koncept, o kterém jsem říkal, že prostě máme, že vlastně ta hmota není přesně určená, že ona má nějaký rozdělení. Jo? A nám se zdá, že to tady vidíme, jo? Že šířka, že tady jsou nějaké energetické šířky a opravdu tady pozoruju nějaký pík. Jo? Ale jenom upozorňuji, že když si porovnáte ty čísla, tak ta šířka je mnohem ještě menší, než to, co měříte tady. Jo? Je to málo kdy tak, abyste dokázali v tom experimentu opravdu měřit tu vlastní šířku té částice. Jo? Prostě to je daný ještě dalšíma věcma, energetickým rozlišením, jako ze kterým jste schopni to rekonstruovat. Jo? Takže tady tohle, co tady vidíte, to ještě není ta vlastní šířka té částice, ale ta taky existuje. Jo? A to, že existuje ta vlastní šířka, že ta hmota není přesně daná, je vlastně jako vlastně říká, že ta částice rozpadá. Zrovna ty W a Z bozony se rozpadají strašně rychle. To jsou částice s velmi maličkýma dobama života 10 na minus 25 sekundy. Jo? To jsou jedny z nejkratších poločasů nebo dob života, co máme. Jo? Takže dneska si představujeme, že teda ten beta rozpad probíhá nějak takhle, jo? Že tady vlastně ten kvark vyzáří ten virtuální V bozon a ten potom se jakoby rozpadne na elektron a to antineutrino, jo? Takže jsou to takovýhle jako vertexy, toto jsou vlastně ty slabý interakce, další procesy jsou tady ten, taky ho můžete chápat jako rozptyl elektronu na kvarku s výměnou Z bozonu, když jako to beru ten čas, že běží takhle, nebo tady je zase proces, o kterém jsme taky mluvili, to by byla jakoby slabý rozpad pionu, že jo? Že u kvark jakoby anihiluje, no prostě se jako interaguje s D a s anti-D kvarkem za vzniku V plus bozonu a ten se potom rozpadá na myon a neutrino. Jo? To byl jeden z kanálů rozpadu, který jsem tady minule ukazoval u těch pionů. Jo? Tak prostě všechny možný takovýhle rozpady, tady jsou nějaký zase elementární vertexy, který takhle můžeme jako tady malovat, to jsou elementární vertexy téhle teorie. Je třeba říct, že ta teorie už pracuje ve sjednocení s elektromagnetismem. Jo? K tomu se nebudu prostě příliš vyjadřovat. Ta teorie je pojatá už v jednom rámci s QED, s kvantovou elektrodynamikou. Jo? K tomu sjednocení prostě došlo a vlastně ty vertexy se malují dohromady, kde prostě v těch vertexech některé ty částice, které tady jsou, že jsou fotony. Tady už může být foton, nebo tady to X může třeba být Z bozon, nebo foton. Jo? Jako tak prostě máme to takhle. Nechci už tohle příliš prostě rozebírat. Vazbová konstanta, mohli bychom zase zkusit udělat takovou vazbovou konstantu, že bychom si vzali, tak jak jsme to dělali vždycky, že bychom si vzali sílu té interakce na vzdálenosti Comptonovy vlnové délky. Jo? Ale teď si musíme uvědomit, že protože ty částice, které se vyměňují, jsou ty intermediální bozony a ty jsou velmi těžké, tak ta interakce má skutečně extrémně malej dosah. Jo? Tady v tom exponentu, když byste si to psali po tom jukavovském stylu, jo? To je vlastně tak, že já mám něco jako 1/r
A teď to ještě modifikuju nějakou exponenciálu, kde tady bude prostě R a tady bude jakoby ta Comptonova vlnová dílka té vyměňované částice. Jo? Takže prostě pro silnou interakci tohle mělo nějakou hodnotu, která způsobovala, že ten dosah, že tohleto, vlastně to lambda C bylo vlastně něco jako jeden fermi, jo? Jeden femtometr. Zatímco teď tam máme mnohem těžší částice, jejich Comptonovská vlnová dílka bude mnohem menší. Jo? Čili dosah téhle interakce je mizivej, strašně malej, to je daleko pod rozměrem nukleonu. Jo? Takže vlastně, kdybychom to teda dělali na nějaký prostě vzdálenosti lambda C pro nukleon například, mezi kterýma působí, tak by tohle to bylo skoro nula. Jo? To by prostě bylo prakticky úplně nula. Tak jako někdy se uvádí jako srovnání silný a slabý interakce, jako takovejhle rozpady, které jdou jako na stejné částice, P a proton a P nula, tak jednak se tady rozpadá částice delta plus anebo sigma plus. Ta delta plus to je kvark UUD, ta sigma plus je UUS. Jo? Teďka víme, že tenhle rozpad probíhá jako silný rozpad. Jo? Zatímco tenhle rozpad, protože tady je podivný kvark, to může, prostě to, ta podivnost se tady jakoby nezachovává, takže ta interakce, která to dělá, je slabá interakce. Tohle to teď způsobuje tenhle rozpad jenom slabá interakce, ale jinak je to velice podobný proces. A teď se jako dá porovnávat síla těchto procesů a vychází to srovnání něco jako 10 na minus 7, že tedy slabá interakce je 10 na minus 7 krát zhruba slabší než ta silná interakce nějak na této škále. Zase samozřejmě nějak se renormalizuje škála a tak dál. Co je nábojem slabé interakce, o tom se moc nemluví. No, uvádí se, že to je veličina zvaná slabý izospin a já to možná tady vůbec nebudu rozpitvávat. Jo? To, tak, prostě jako je to jakási veličina, která už závisí i na projekci spinu, na projekci spinu té částice jako ve směru letu, jako jestli je to kladný nebo záporný, tak vlastně ta slabá interakce už rozlišuje, je tak jako vlastně závislá na tomhle a závisí na tom vlastně prostřednictvím toho slabého náboje nějak, jo? Ale to prostě nebudu tady rozebírat. Mluvili jsme tady v první přednášce o oscilacích. Jo? Říkal jsem, že když daný objekt nemá rozdělení energie jako spojitý nějaký takovejhle pík, ale je to diskrétní rozdělení. Takže vlastně dochází k tomu, že neustále prostě osciluje ten objekt jako mezi, jako že se znovu jako objevuje a rozpadá, objevuje, rozpadá, že nastávají nějaký oscilace. No tak přesně takhle to je u neutrín, že ty neutrína, kterými známe, ty tři typy neutrín, jsou jakýmasi lineárníma kombinacema neutrín, který mají přesně daný hmotnosti. Jo, to je neutrino 1, 2, 3. Jo? A teďka, když si to podíváte, tak třeba to elektronový neutrino je kombinací toho ni 1, ni 2 a ni 3 s nějakýma takovejhlema koeficientama. Ty koeficienty, aspoň v absolutních hodnotách, jsou už vlastně experimentálně známý. Jo? A jsou jako, míchají vlastně opravdu tady celkem rovnoměrně všechny ty typy neutrín. A to vlastně znamená, že elektronový neutrino nevydrží být elektronovým neutrínem, ale postupně se mění na všechny ty ostatní typy neutrína a pak se zase znovu jako zrekonstruuje vzájemně, jako dochází k takovým složitým oscilačním prostě jevům, jako je třeba tady, jak prostě elektronové neutrino vymizuje a postupně tam nabíhají ty druhý dvě neutrína, pak ty zase mizejí a znova se obnovuje to elektronové neutrino a tak dále. Jo? Takovýhle jevy probíhají a bylo to právě objeveno na základě slunečních neutrín, jo? kterých nám plynou z toho slunce, z té reakce, o které jsem mluvil, z toho PP procesu vznikají elektronový neutrína a teď se jako nějak zjistilo, že k nám jich jako dorazí nějak málo, jako říkali, těch neutrín je nějak málo z toho slunce. A ono se prostě projevilo, že to je tím, že oni už odoscilovali do těch jiných, jako jo, že už prostě, že vlastně ono to prostě může proběhnout mnohokrát, že jo, tenhle cyklus mezi námi a Zemí, že jo, ale že zkrátka jsme někde v nějakém bodě, kde zrovna jako těch elektronových neutrín ze slunce je zhruba třetina toho, co jich měla být. Dobře.
Gravitační interakce. Gravitační interakce je ta nejslabší, která existuje. Jo, podívejte, když bych udělal nějakou tuhle vazbovou konstantu, ně zase po vzoru konstanty jemné struktury, a dosadil bych do toho teda hmotu protonu, tak by mě to vyšlo 10 na minus 39. Jo, to je neuvěřitelně malinkatý číslo, ale přesto na dlouhých škálách ta slabá interakce zvítězí. Proč? Jo? Protože má jenom jeden náboj a nemůže se stínit. Jako, jo? Hmota má prostě jenom jedno znamínko, takže prostě se to jako jak si kumuluje, vlastně se to jako zesiluje a prostě není to zeslabováno. A na dlouhých vzdálenostech prostě převládá prostě ta interakce, prostě nejslabší vítězí, to je nadějný heslo. Teďka, když už tady mluvíme o těchto věcech, zmíním Planckovu škálu. Jo, to je takový jednoduchý středoškolský cvičení, jak vytvoříte Planckovu škálu, ve kterým máte za úkol vytvořit jednoduchým prostě nějaký mocniný, jednoduchý výrazy mocniného typu, jakože že to je vždycky ta konstanta na nějakou mocninu, ze tří konstant, z gravitační konstanty, z Planckovy konstanty a z rychlosti světla. To jsou fakt jako ty fundamentální konstanty přírody. Tak Planckova konstanta, jak víte, je energie krát čas, rychlost světla je vzdálenost lomeno čas, jo, a gravitační konstanta, to se dá taky i vymyslet, že to je vzdálenost na pátou lomeno čas na čtvrtou lomeno energie. Jo. A teďka, když tohle to prostě jediný způsob, jak se to dá zkombinovat do délkové škály, nebo do časové škály, nebo do energetické či hmotnostní škály, je prostě tím, že uděláte tyhle ty kombinace. Jo. A dostanete takovýhle čísla, jo, že jakási vzdálenost sestavená z těch konstant je 10 na minus 35 metrů. To je Planckova délka. Že čas sestavený z těch veličin je 10 na minus 44 sekundy. To je Planckův čas. Planckova energie nebo Planckova hmota, to je to samý, že až na C kvadrát, se udělá prostě zase takovejhlema kombinacema. Je to 10 na 28 elektronvoltu. Jo? Takže jsou to obrovský nebo zase příliš maličký, jako strašně maličký nebo naopak příliš obrovský čísla. A nějak se věří, že jakmile jednou napíšete takovýhle vzorečky, to je prostě ty nejjednodušší kombinace mající ten správný rozměr, tak se může zdát, že to nemá žádný smysl, že to je jenom cvičení. Ale uvidíte, že vždycky prostě tahle veličina má obrovský smysl, jako jo, že jak prostě nemůže takhle jednoduchá veličina, jako je tahle kombinace, nemít hluboký fyzikální smysl, jo. Vezměte si třeba Comptonovu vlnovou dílku, jo, tu jsme nějak dostali jako H lomeno MC, že jo, pro danou částici. Tak taky prostě Comptonova vlnová dílka není jenom jako de Broglieovská vlnová dílka na té hybnosti MC, jo, ale objevuje se vám ve všech možných problémech fyzikálních. Jako, jo, spousta problémů vede na to, že se tam jako identifikuje jako nějaká charakteristická škála, právě ta Comptonova vlnová dílka. A stejně je to tady, jo, že tyhle ty čísla musí mít nějaký fundamentální význam a soudí se, že jsou to škály, na kterých prostě nastupuje asi nějak kvantová gravitace. Jo, ale o tom já nic nevím, takže o tomhle úplně povídat asi jako nebudu. Dobře, jdeme do poslední teda kapitolky, která to bude vlastně vyvrcholení teda toho, teď bychom se měli dozvědět, proč je to vlastně na světě udělané tak, že všechny interakce jsou výměnné interakce. Jo? Tak, a tady budou tam vzorečky, ale já o nich radši ani nebudu moc mluvit, prostě, ale no to mu se asi nevyhnu. Dobře, kalibrační teorie, to je vlastně ta teorie za všema interakcema, který dosud máme. Jo? Tak jak to s tou kalibrační symetrií je? No, je to vlastně jako předpokládejme, že by nějak fyzikální systémy byly symetrický vůči takovýhle transformaci. Co to je za transformaci? Máme nějakou polní funkci. Ta polní funkce je komplexní, to znamená, že to odpovídá nějakým částicím s nábojem. Teď jsme v elektromagnetismu, tak je to opravdu
komplexní funkce třeba prostě odpovídající nějakým, můžou to být elektrony samozřejmě, a to by byl teda nějaký ten bispinor, tam je ještě složitý to s tím spinem, ale můžou to být neutrální částice zkrátka nebo něco takového, jo? Teda neutrální částice, bezspinový nabitý částice. Máme prostě nějaký komplexní pole psí, který je daný tím nějakým polním operátorem s tou stříčkou. Jo? A teď my bychom říkali, no my bychom chtěli, aby to pole bylo symetrický, nebo aby ten problém, aby ten celý Hamiltonian měl symetrii vůči takový jako divný transformaci, že v každém bodě já zvolím jinak fázi toho komplexního čísla, jo? Že v každém bodě jakoby nějak pootočím tím komplexním číslem o nějakou fázi fi, jo? Čili tady je to namalované, tady jsou různý místa a teď já si jako nějak jako řeknu, já si zvolím libovolnou funkci fx, to je nějaká funkce v prostoru, a pomocí téhle funkce otočím těma šipečkama, těma těch komplexních čísel. Změním ty fáze toho pole, jak byly předtím, tak je změním na nějaký nový fáze, takhle otočený. A teďka je ten Hamiltonian, dejme tomu toho systému, stejný, když provedu tuto transformaci? No tak samozřejmě není, jako jo, samozřejmě není. Tak některé části toho výrazu zůstanou zachované, například když bych měl výrazy, které obsahují absolutní hodnotu toho komplexního čísla na druhou, tak to samozřejmě tou fází není nijak ovlivněný, to je zachovaný. Ale jakmile v tom Lagrangiánu, Hamiltonianu se vyskytuje derivace například, jo, tak ta derivace jde zkrátka do háje, protože samozřejmě já derivuju a teďka tam se mě vygenerovávají nějaký členy dodateční, který závisejí na tom f, že jo, prostě, jo. A prostě ta derivace tam generuje prostě nějaký tyhle ten člen, který prostě vadí, jo, to je, ten obsahuje tu změnu té funkce f, že jo, to nutně musí obsahovat ta derivace informaci o změně té funkce f v tom daném směru, ve kterým derivuju, jo. Takže odpověď je, že není. Prostě ta teorie nemůže být jako rozumně invariantní vůči takovýhle divný transformaci. No ale tak si ji takovou uděláme. Jo? Jako odpověď je, že kdyby ona sice taková jako invariantní, symetrická ta teorie není, ale my si vyrobíme tu teorii tak, aby byla symetrická. A ta idea je taková, že já místo, abych počítal ty obyčejné derivace, tak počítám takový jako složitější derivace, že k tomu kromě té derivace, že tam ještě jako přidávám jakýsi pole, jako jakýsi prostě jakousi funkci A, jo? A teďka co se děje? Ta funkce A se transformuje při té transformaci této úplně stejně, jako se transformuje vektorový potenciál při kalibrační transformaci, jo? Tuhle ten vzoreček už jsme tam měli, to je kalibrační transformace vektorového potenciálu. No bodeď, protože tohle to je vektorový potenciál. Jo? Já vlastně udělám jednu věc, že teda normální derivace převedu na tyhle velké derivace, takzvané kovariantní derivace, které obsahují tohleto A. To A se taky transformuje při té transformaci. Takže tadlec ten člen z transformace toho A přesně kompenzuje tadlec ten člen z transformace té derivace. Takže jo, jako nebudu tady čekat, až to jako nebudu to ukazovat, jako že to opravdu nastane, prostě je to tak jako udělaný, tady je to úměrný prostě nějakému tomu dmi fi a to přesně se vyskytuje v té transformaci tady toho A, tak, a je to udělané tak, že oni se kompenzujou. Jo? Čili pokud všechny výrazy v tom Hamiltonianu toho pole psí nahradíme tímhle, všechny derivace v tom výrazu nahradíme tímhletím velkým D, tou kovariantní derivací, a teď řekneme, že tohle je normální vektorový potenciál, který se taky transformuje při té kalibrační transformaci, a to tímhle způsobem, tak máme invariantní teorii. No a prostě teď se ukazuje, že opravdu všechny fyzikální teorie splňují tenhle ten hovadný jako princip, o kterým bych si řekl, prostě proč to jako má být, ale ono to fakt právě tak je. Jo? Takže to psí, to je teda, to bude představovat pole těch nabitých částic, a to A, to je pole těch intermediálních částic, které zprostředkovávají interakce. Jo? A ono se ukazuje, že prostě já to tady nepíšu už ty rovnice, ale že vlastně tahle teorie takhle modifikovaná přesně generuje tenhle ten elementární vertex té interakce elektromagnetické, o kterým tady víme. Takže jakoby obrázkově tohle vlastně znamená to, že já jsem tady měl předtím jenom ty objekty, jenom to pole psí, že jo? Měnil jsem jeho fázi,
A ono to nebylo invariantní. Tak já jsem tam jako přidal něco dalšího, to je to pole A, který jakožto kompenzuje změnu té fáze, že do sebe nabere nějak tu změnu té fáze, prostě zkompenzuje, takže ten celek oboje dohromady zůstane zachovaný. Jo? Tak to je nějak zhruba jakoby ten princip té teorie. Tak, teďka tady takový odskok, to je prostě pro feinschmeckery. Jo? Je to něco, co souvisí s tím, o čem tady mluvil profesor Krtouš, to je prostě o zakřivených časoprostorech a podobně. Jo? Tahle teorie se vlastně, ta kalibrační teorie se obecně dá sformulovat jazykem geometrie. Jo? A dá se to vlastně chápat jako v jazyce prostě zakřivených prostorů, ale ten prostor, který je zakřivený, není náš časoprostor, náš reálný prostor, ve kterém žijeme, ale je to jakýsi jako abstraktní prostor za tou teorií. Ale je to zajímavé, že prostě za všema kalibračníma teoriema je vždycky jako nějaká geometrie obsahující jako křivost. Jo? Tak velmi rychle. Jo? Když chci počítat takovouhle, jako dobře, mám prostě takovýhle jako nějaký pole, který si teda můžu vyjádřit jako tu absolutní hodnotu krát fázi. Jo? Teďka uvažuju tady takovejhle výraz. Jo? A teďka si všimneme, že vlastně tato část toho výrazu, jako spočteme takovejhle výraz, blablabla, nebudu to jako příliš komentovat, tato část toho výrazu, to je vlastně imaginární část tady toho. Jo? Tadle ten výraz má reálnou část, to je tohle, a imaginární část. A teď si všimnete, že tato část toho výrazu obsahuje informaci o změně fáze. Tadleta ne. Jo? Tadleta obsahuje informaci o změně velikosti toho pole, jako toho absolutní hodnota psí, zatímco tato část obsahuje informaci o změně fáze. Jo? Čili pokud bych chtěl udělat prostě takový pole, který by vůbec neměnilo jako fázi, tak to by muselo být tady ta imaginární část tady tohohle z toho výrazu rovna nule. Jo? To by bylo vlastně to, že fáze toho pole je ve všech bodech jako stejná. Jo? Tak. Ale dobrý, teďka právě to použiju k zobecnění, že řeknu, a co kdyby byla nulová imaginární část takovýhleho výrazu? Co je tady jiný? Kromě místo té obyčejné derivace je tady ta kovariantní derivace. Jo? Kdybych požadoval, že tohle je rovno nule, to by znamenalo, že ta fáze není konstantní, nějak se mění, jako jo? Protože tohle není ta původní derivace. Ona se mění dokonce přesně nějak takovýmhle způsobem, že ta změna prostě té fáze musí odpovídat tomu poli A, že jo? Co je v té kovariantní derivaci. Jo? Tak a co by to mělo, jako, jaký by to mělo jakoby význam, takováhle podmínka, že tato derivace je nula? Tak jako, ono by to říkalo, že ta skutečná fáze se mění, možná, že v nějakém smyslu se ta fáze nemění, že se prostě nemění ve smyslu, jako když děláte paralelní přenos nějakého vektoru podél křivky. Jo? Ten taky děláte nějak tak, že definujete prostě nějak transformaci toho vektoru tak, aby se jako vlastně ten jeho směr zůstával konstantní, jakoby v nějakým velkým prostě prostoru. Jo? Takže my budeme toto použijeme jako definici paralelního přenosu toho vektoru. Jo? Takže když prostě bych prostě přenesl ten vektor odsud sem, nebo sem, nebo sem, a ta fáze by se příslušně změnila, tak by se musela změnit právě takhle, aby to byl paralelní přenos toho vektoru. Jako jo? No a teďka samozřejmě my víme, že když chcete měřit křivost, tak to je jako, tu můžeme měřit tak, že přenášíme paralelně vektor podél nějaký uzavřený křivky, jo, a jako pokud ten prostor je zakřivený, tak dojdeme zpátky do výchozího bodu a ten vektor už nebude mířit na stejnou stranu a bude jako orientovaný jinak. Jenom v tom koncovém bodě zase můžu srovnat, že jo, jak ten vektor vypadá. No takže třeba tady, když bych paralelně přenášel, že jo, vektor, tak samozřejmě dojdu otočený. A to mě vlastně vyjadřuje, to otočení toho vektoru při tom paralelním přenosu po uzavřený křivce, vyjadřuje, jaká křivost je uzavřená tady v té křivce. Jako jo? Jaká je celková integrální křivost tady toho. No tak když tohle to zkusíte právě pro ten elektromagnetismus, tak děláte výpočet a zjistíte, že ta křivost vlastně, že teda musíte integrovat tady nějakou rotaci po té
že vlastně jakoby ten integrál tady toho A po té uzavřené křivce se rovná integrálu rotace po celé té ploše. A co to je rotace? To je vlastně magnetický pole, takže vám vlastně tohle vyjadřuje, když dáte ten paralelní přenos po uzavřené křivce, tak vám to říká, jaký je celkový magnetický tok tady v tímhle s tou oblastí. Jo? A ten magnetický tok má v podstatě význam té celkové křivosti. Jo? Tak jsem chtěl tady říct jako takovou perličku, že vlastně i klasický elektromagnetismus, vlastně ta jaksi kalibrační transformace, jako kalibrační invariance elektromagnetického pole, prostě, nebo prostě klasické i kvantové elektrodynamiky, se dají pojímat jazykem velmi blízkým těm zakřiveným geometriím, jo? Jako takovej můstek prostě mezi tím, co jste tady slyšeli dříve a co teda teďka říkám já. Dobrý, ještě máme pár zásadních bodů k dořešení, tak ale už se budu snažit teda co nejrychleji, abych vás tady, ale ještě ono, jako ty, jak je to teďka 3 hodiny, tak to je prostě ďábelský, to je prostě nekonečně dlouhý. To se skoro nedá přetáhnout, protože to bych tady i já prostě padnul už, jo? I když vydržím dlouho. Tak dobře, tak jak je to pro tu silnou a slabou interakci? Ještě jako v rychlosti, jo? No tak i pro silnou a slabou interakci se dá aplikovat zase tahle myšlenka té kalibrační invariance. Jo? Akorát, že už je to trošku složitější, jo? Protože pro ten elektromagnetismus tam vlastně ta skutečnost, že to pole má nějaký náboj, je vyjádřena tím, že to je komplexní pole. Jo? Zatímco v případě třeba silné interakce víme, že existují 3 náboje, prostě vlastně 3 náboje, to jsou ty 3 barvy, jo. Takže já to vlastně celý dělám na prostoru, který má dimenzi 3, prostě kde tady je nějaká komponenta red, nějaká komponenta blue a nějaká komponenta green, jo. Takže ta kalibrační transformace, to nebude moc být jenom nějaký fázový faktor, tak jak jsme to tam měli, nějaká lokální změna fáze, ale bude to muset být vlastně unitární transformace na tomhle prostoru 3x3, na tom prostoru těch barev. Jo? Tak to, že to je prostě, není to jenom jako prostá fáze, ale je to prostě dokonce 3x3 transformace, to, jako se, tomu se říká, že se jedná o neabelovskou teorii, prostě protože neabelovská, protože obecně už ty objekty tam nekomutujou, jako, že jsou to matice zkrátka. Jo? Takže prostě, když chcete dělat prostě kalibrační teorii té silné interakce, tak už to musíte dělat s takovýhlema unitárníma maticema. Teďka existuje celkově 9 elementárních prostě transformací, je to jakoby generátorů té unitární transformace v tom rozměru 3x3. Jedna z nich je prostě jednotková matice a dalších je 8 takzvaných Gelmanových matic. Jo? Je to v podstatě se mluví tady o reprezentacích grupy SU3, jo? V tomhle případě. Jo? SU3, protože jsem prostě v dimenzi 3. Tak mám prostě 9 dohromady jakoby generátorů. Já tady třeba napíšu, jak vypadá ten generátor lambda 1. Jo? Tak tahle matice bude vypadat takhle. Jo? Je to 3x3 matice, takže tady budou takhle 9 chlívečků. A teďka celý to působí, že jo, tady je prostě to red, blue, green. Takže ona, ta matice, vypadá takhle, ten generátor. Tady všude jsou nuly, kromě těchto 2 míst, kde jsou jedničky. Co to dělá? Ono to vlastně vyměňuje tu komponentu red a blue. Ne? Jako vlastně to mezi sebou shiftne ten red a blue. Takže to jakoby odpovídá, když si představujete, že se ono to nějakým způsobem, tak jako prostě to kalibrační pole, který jsme měli v tom elektromagnetismu, odpovídalo fotonům, tak teďka to kalibrační pole, který dostaneme tady, bude odpovídat gluonům. Jo? To bude gluonový pole, ale bude existovat více typů gluonů zkrátka, protože, jo? Protože tady máme tuhletu hlub jako rozšířenou strukturu. No a tohle vlastně znamená, že vlastně tím, že se flipnou ten red a blue, tak to vlastně znamená, že to je jakoby, že ten gluon, který tomu odpovídá, ten jakoby musí
nést antičervenou barvu, protože, protože červená se stane modrou, takže přinese antičervenou barvu a přinese modrou barvu, anebo přinese antimodrou barvu a červenou barvu. A tohle to musí být v nějak v superpozici. Takovýhle dvě varianty. Jo? Tak přesně to tady vidíte, že tady ten první člen v tom rozvoji odpovídá takovýhlemu gluonu, který prostě má, já jsem říkal, že ty gluony nesou tu kombinaci barva, antibarva, ve skutečnosti, že když to zavedu tady přes ty matice, že jo, tak to není čistá barva, antibarva, ale je to takováhle lineární kombinace. Jo? Jo? Tak stejně tak bych tady prostě, tady byste z tohohle už zkonstruovali, jak vypadají ty elementární generátory, jo? Lambda 1, lambda 2 až lambda 8. Teďka ta jednotková matice, to je vlastně taky jakoby generátor, který by odpovídal jako takovýhle kombinaci, že červená se změní na červenou, modrá se změní na modrou a zelená se změní na zelenou. Jako jo? Nic se nestane. A tak se nějak ví, že takovejhle gluon není. Jo? To je prostě gluon, který by byl jako vlastně bezbarvej a z experimentů nebo prostě z fenomenologie víme, že on neexistuje. Já proto nevím žádný hlubší vysvětlení. Prostě tenhle člen jakoby tady není. Funguje jenom těchto 8 dalších členů, takže máme 8 prostě gluonů, jako takovejhle právě typu. Tak, pak máme teda ty silné interakce, tak silné interakce taky zase jsou neabelovská kalibrační teorie a tedy všechno jako je v pohodě. Je to už jako nějak podobně jako tady. Jo, zase tam ty pole, které to generují, nejsou teďka gluonové pole, ale musí to být pole těch intermediálních bozonů V a Z, V plus V minus a Z. Ale nastává problém, a ten problém je velmi podstatný problém současné fyziky, nebo byl to velký problém standardního modelu, dá se říct, do roku 2012, protože ty částice mají hmotnost. Ty V a Z mají hmotnost, ty intermediální bozony jsou hmotný. Jo? Fotony nebyly hmotný, gluony taky nebyly hmotný. Ale tyhle ty bozony jsou hmotný. Jak to, to ta teorie, právě ta standard, taková obyčejná kalibrační teorie, tak jak jsem ji tady nastínil, jak byla prostě vymyšlená na začátku, neumožňovala. Protože kdyby to pole samo bylo hmotný, to kalibrační pole, tak to by znamenalo, že by tam měly být třeba v Lagrangiánu nějaký takovýhle členy. To by byly jakoby členy odpovídající tomu samotný klidový energii toho pole. Jako jo, to by byl klidový, to by bylo Hahn, to by byly členy, co patří do H0, jo, toho pole prostě. A takovýhle členy právě tam být nemůžou, protože oni by samozřejmě nebyli kalibračně invariantní. Když bych tady teďka provedl tuhle tu transformaci kalibrační, tak by se to nezachovávalo tohle prostě. To by tam generovalo členy, to by byl prostě problém. Jo? Čili dlouho jako, nebo nějakou dobu nebylo jasný, jak to udělat, jako aby se mohlo vytvořit jako hmotný pole intermediálních částic, intermediálních bozonů. Ale jako nebylo to zase asi tak dlouho, jak dlouho ty lidi tápali, protože už v roce 1964, čili dávno, dávno, byl navržený prostě experimentální mechanismus, teoretický mechanismus, jak by se to mohlo stát. Jo? Ten mechanismus se nějak vysvětluje takovýmhle obrázkem, já k tomu pak dojdu. Jo? Je to jako, toto má být údajně prostě vysvětlení Higgsova mechanismu podané britskému ministru pro vědu v roce 1993. Pohyb vipů na večírcích, že prostě vipa vždycky obklopí lidi, kteří se s ním chtějí vyfotit, nebo nevím co, chtějí mu něco říct, nebo a prostě ten vip jaksi jako sotva vejde, zatímco venku, když byl na chodbě, tak se pohyboval velmi lehce možná, jo, tak jako sotva vejde do té místnosti, tak má pohyb prakticky znemožněn. Tak jakoby získá hmotnost, váží 50 tun prostě najednou, že se nedostane z jednoho místa toho sálu na druhý. Tak to je takový obrazný mechanismus. Pravděpodobně to zafungovalo v tom, že ministerstvo dalo příspěvek na budování urychlovače v CERNu, ale
Ale je to vlastně docela pěkný, vlastně ten příklad není úplně mimo, jo, jak uvidíme v následujícím. Ten Higgs a další, jo, ono prostě samozřejmě tu myšlenku navrhlo Higgs, Englert a další lidi, jo, tak mi ale jako zkráceně se tomu říká Higgsův mechanismus, jo. Protože Higgs je nejkratší z těch všech jmen zřejmě, jo, takže to je velice dobrý mít krátký jméno. Taky dobrý je na začátku abecedy někdy, to se taky, pak, taky hodně uvádí. Tak on si představil, představte si nějakou hypotetickou, nějaký pole hypotetický, jo, který pole, Higgsovo pole, jo, který ten jeho self-Hamiltonian, to jako ten Hamiltonian H0 nebo něco takového, má takovejhle tvar, že tady je, je to prostě prostý komplexní pole, skalární, a teďka ono má tvar takového jako toho takzvaného mexického klobouku, jo? Že uprostřed v tom, v té hodnotě nula je jako jakýsi lokální maximum té energie a nulo, jako nejmenší energie je někde tady podél nějaký takovýhle oblasti. Jo? Tak je to prostě takovýhle jakoby nějaký pole. Jo? Teď, co se stane? No tak samozřejmě vy vidíte, že kdyby to pole bylo jako v téhle v té hodnotě, kdy má nulovou hodnotu to pole, jo? Tak to není energeticky nejvýhodnější stav. Čili ono to pole samozřejmě, to jeho vákuum skutečný, je takový stav, kdy ta energie je v tom svém minimu. A to znamená, že to pole má nenulovou hodnotu všude, jo? To pole prostě, když se jako dostane do svého nejnižšího energetického stavu, tak bude mít všude nějakou hodnotu. Jo? Tak to je tady, to jsou ty lidi na tom večírku, tak nějak, já bych jako řekl. Jo? Že to prostě najednou je hustý prostředí, že máte jako normální pole, že jo, když mám nejnižší stav energie toho pole, tak je to pole nulový. Že jo? Nejlepší je, když žádný pole není, to má nejmenší energii. Jako. Když nějaký pole je, tak to vždycky nese energii. Vzpomeňte si na elektromagnetický výraz, jak máte prostě integrál z nějaký absolutní hodnoty E na druhou plus B na druhou. Jo? Tak prostě jo, jako nějaký pole musí být, aby byla nějaká energie. Tady najednou prostě je to pole a je to nejnižší, prostě všude je pole a přitom to má nejnižší energii. Nižší, než když žádný pole není. Jo? To je velmi podstatný bod. No a teďka prostě, teď já už to nebudu teda možná vysvětlat příliš detailně. Ono se stane něco takového, že teda zřejmě to pole je v tomhle stavu, což je to jeho nějaký vákuum. A vy můžete prostě teďka je asi logický, že to je ta rovno, to je ta nulová hodnota toho pole, jak jsem teďka o tom mluvil, teda ne nulová, ta nenulová hodnota. Vy můžete prostě to celý vyjádřit přes, vy si můžete prostě místo toho, abyste prostě mluvili o celém tom poli psí, protože to nedává moc smysl, jo, tak si budete jako vyjadřovat to pole psí, to pole pomocí lokální výchylky vzhledem k tomuhle bodu. Jo. Podstatný u tohohle mechanismu, do čehož nebudu tady zabíhat úplně, jo, je, že si i vyberete jednu možnou kalibraci, čili jako jednu možnou fázi. Jakoby. Takže vy teďka tato, zatímco to pole bylo komplexní, tak teďka tato výchylka fí, což je vlastně to psí v tom minimu, prostě jako mínus ta rovnovážná hodnota, čili ta výchylka oproti té rovnovážné hodnotě, tak to už je reálný pole. Jo? Jako tady se to prostě posouvá jenom, dejme tomu, podél reální osy. Já jsem si vybral jednu fázi. Takže dostal jsem jako reálné pole, které teďka jeho rovnovážná hodnota je nula samozřejmě, protože když to fi je nula, tak to psí sedí přesně v tom svém minimu. Jo? Tak, jo? Takže místo toho, abych počítal s tím polem psí, budu počítat s tím polem fi, protože to je v nějakém smyslu přirozenější. A všechny ty rovnice pro to pole psí přetransformuju do toho, na to pole fi. Jenomže ty rovnice pro to pole psí obsahují ty kovariantní derivace, protože to je prostě, to je teorie, to je lokálně, teda takhle, to je prostě kalibračně invariantní teorie, přičemž to pole A, jo, to pole A, který se v té kovariantní derivaci bude vyskytovat, to je právě pole
který chci jako zhmotnit, jako to je pole těch intermediálních bozonů, té slabé interakce, který má zhmotnit. Čili jinými slovy, prostě to Higgsovo pole prostě je napsané prostě kalibračně invariantním způsobem, kde ty kovariantní derivace obsahují pole A, což je pole těch částic, které mají být zhmotněny. A jsou zhmotněny? Ano, jsou, protože když přejdu od toho pole psí k tomu pole fí v těchto výrazech, tak se tam objeví takovejhle člen, prostě to jako asi je celkem jako vidět, že tady v těch kombinacích tady něco takového vznikne, jo. A tenhle ten člen prostě je člen odpovídající hmotnosti toho kalibračního pole. Čili to je jako mechanismus, kterým to kalibrační pole nabralo hmotnost, jakoby, jo. Jo, takže tak ještě jednou je to prostřednictvím nějakého teda hypotetického Higgsova pole, které nějak interaguje vlastně s tím polem těch V bozonů. A teď jako ta interakce, kterou to s nima interaguje, to není teda slabá, silná, jakákoliv tato interakce. To je prostě interakce toho Higgsova pole s těma V bozonama. A díky tomu, že to pole těch Higgsových bozonů má takovýhle podivný vlastnosti tohohle z toho mexického klobouku, tak to vygeneruje vlastně potom v tom přetransformovaném tvaru ten hmotový člen toho pole. Jo? Jako, je to takový jako virtuální, ale teďka prostě, že jo, jestliže to teda takhle je, tak by mě to mělo znamenat, že existuje nějaká částice, jako která odpovídá tomu poli. A to by měl být teda ten slavný Higgsův bozon, hmotná neutrální částice se spinem nula. Tak to, co tady vidíte, je nabírání dat. Jako to je prvotní nabírání dat v CERNu mezi v letech 2011 až 2012, kde tady zase vidíte nějakou tu hmotu invariantní, rekonstruovaná hmota kandidáta na Higgsův bozon. A tady vidíte, že vám vylezl takovýhle malinký píček. Jo? Tady to je prostě takovejhle, jako tady máte poměr data jako, že jo, k tomu pozadí. Že tady vidíte, že tady je jaký nafitovaný to pozadí a ten rozdíl prostě je vlastně daný tady tímhle s tím. Jo? Tady. A tohle to má prostě určitou statistickou signifikanci. Samozřejmě tyhle výsledky byly tenkrát ještě předběžný, ale dneska už to víme jako na mnohem větší přesnosti. Prostě z takovejhlech experimentů prostě pak došlo k tomu, že teda v roce 2013 pak myslím, že jo, nebo byl slavnostně oznámen objev Higgsova bozonu a byla za to udělena Nobelova cena Higgsovi a Englertovi za ten teoretický mechanismus. Já musím jako říct, že tady se neubráním velkému dojetí vždycky, když tohle si uvědomím. Prostě ti pánové v roce 64 někdy dělali nějakou teorii, prostě má to nějaký význam, nemá to význam. Prostě tady si hraju u papíru nebo s tuškou a papírem s nějakýma vzorečkama. Prostě něco tam jako vymysleli úplně hypotetický mechanismus. Jako je to fakt pravda, jako že to takhle bude. Jako to, nikdo to tenkrát by si na to asi ani nevsadili, že to teda opravdu tu částici někdo objeví. No a podívejte se, tady prostě v roce 2012, hups, je tady ten pík, to je ten Higgsův bozon, jako jo. Fakt to prostě ta příroda to vyslyšela, nebo respektive oni jako přišli na ten princip, který samozřejmě ta příroda znala od začátku, jo. Takže to je prostě fantastická satisfakce prostě pro teoretika, který je stále obviňován z toho, že dělá něco naprosto nepraktického. A vidíte, prostě ty nepraktické věci občas dají jako vzniknout takovýmhle jako úžasným objevům. Jako tohle mě připadá jako opravdu podivuhodná věc. Tady bych udělal reklamu svým spolupracovníkům, kteří natočili perfektní film, který můžete zhlídnout třeba na stránkách Matfizu, A Day with Particles. Jo? Ten film vyhrál různý ceny, nějaký Oscary prostě těchto vědeckých filmů. Jo? A tohle je prostě screenshot, tady objev Higgsova bozonu, prostě Higgsův bozon na scéně, všichni ho fotějí. Jo, takže kolegové Dan Scheirich, ten dělal tyhle obrázky, Vojta Pleskot, Martin Rybář, prostě stvořili tenhle film, doporučuji vám ho zhlédnout na YouTube nebo prostě klikabilní z našich stránek. Tak jo, slibuju, tohle je poslední slide. Tady je teda, ten Higgsův mechanismus byl původně určen k tomu, že ten Higgs takhle nějak je propojený
s těma W a Z bozonama, který nějak zhmotňuje, ale prostě protože to je tak úspěšný, tak nakonec se jako řeklo, že takhle jsou generované všechny hmoty. Takže on ten Higgs vlastně interaguje se všema hmotnýma částicema nějak. Jo? A kromě toho ty částice ještě mezi sebou interagují těma interakcemi, o kterých jsme tady mluvili. Jo? Těma slabýma, silnýma, elektromagnetickýma, samozřejmě teda gravitačníma. Jo? Tak tohle je taková síť všech interakcí. Kdybyste si snad chtěli stěžovat, že máme-li jako někdo z nás problém s nadváhou, myslíme-li si, že jsme příliš hmotní a chtěli bychom jako nadávat na ten Higgsův bozon, jo? Že to způsobil on, protože ten dal těm částicím ty hmoty a teda díky těm hmotám máme nadváhu, jinak bychom to nemuseli řešit. Tak pak teda vězte, že jen velmi mizivé procento, zhruba 1% hmoty baryonů je vlastně přímo generováno tím Higgsovým mechanismem. Jo? Protože kvarky, ze kterých se skládají nukleony, ty U a D, jsou velice lehký, jak už jsem tady říkal. A že vlastně hmota protonů a neutronů, což je to hlavní, co určuje naše hmotnost jako hmotnosti v reálném světě, jo? Tak ty jsou daný především jako nějakou kinetickou energií těch kvarků uvnitř těch baryonů. Jo? Takže vlastně většina té hmotnostní energie těch částic, ze kterých se skládáme a ze kterých se skládá většina světa, je kinetická energie kvarků, nikoliv ta klidová energie, kterou generuje Higgsův bozon. Jo? Takže si radši jděte zaběhat a nenadávejte na Higgsův bozon. Prostě. Tak jo, tím končím. Děkuji vám za pozornost. Dotazy. Ano. Jak jste mluvil o tom, že kvarky jsou uvězněny pospolu v jedné celé, tak může to souviset s tím, proč jsme ještě nepozorovali kvarkové hvězdy? No tak já úplně nevím vlastně popravdě, co mají být kvarkové hvězdy, ale tak myslím si, že tak něco na způsob kvarkové hvězdy je jakoby ta neutronová hvězda, kde uvnitř v tom extrémně vysokém tlaku pravděpodobně existuje právě ta kvark-gluonová plazma, kde už ty kvarky jsou dekonfinovaný, ale ověřit přímo tohle nemůžeme. Jo? To prostě to si myslím, že je pravděpodobně nulová šance, že by někdy nějaký měření prostě mohlo odhalit jako tu strukturu té neutronové hvězdy uvnitř. Jo? Ale my tu kvark-gluonovou plazmu dokážeme akorát měřit tedy prostřednictvím těch srážek, že jo? Jakoby, kde už to teda asi jako vidíme. Jo? Ale ano, jako nějaký prostě přímo kvarkový hvězdy by musely existovat za nějakých šíleně extrémních podmínek. Jo? Takže je to tak trochu něco jako ta neutronová hvězda. Myslím, že by to mělo být jako ještě právě dvořád zmáčklejší než je. Dvořád zmáčklejší, aha. Neutronová hvězda je jako jedno velký jádro. Aha, no ano. A tady to by mělo být jako už jedna velká částice, jakoby. Jo. Ty kvarky úplně jako přímo spolu na matka. No tak právě. Není podle mě jasný model, jestli to je stabilní. Jo. Aha, jasně. A jako ta neutronová hvězda je jako, ona je jako obří jádro, ale uvnitř, jakoby v tom kóru, jako pravděpodobně ty hustoty se odhaduje, že můžou být jako desetinásobky té jaderné hustoty, jo? Čili že ještě vořád je to jako víc než jádro, ale pravděpodobně teda je to ještě jako, se dá jít ještě jakoby dál, nevím, o tom vlastně pořádně nic nevím, jo. Tak ano. Ako dělá, jako se dá dotlačit ten formalismus zakrývení toho prostoru vlastně z takové varianty derivace? Dá se tam zavést nějaká afina konexia Riemannov tenzor? No, to se spíš možná zeptejte Pavla Krtouše, protože to je jakoby teorie, že jo, tato kalibrační teorie započnit. Je to přesně ten formalismus tady ten, že afinní konexia to je přesně ta... Přesně to A. ...co tady byla. No. A Riemann místo Riemannova tenzoru je něco jako Maxwellův tenzor. Je to přímo tenzor hvězdy. A potom nějaká analogie Einsteinových rovnic? Tam vychází analogie Maxwellových rovnic. No, prostě, že ty rovnice, oni, ta akce je trošku jiná, ta dynamika chvíle polí je jiná než tu gravitaci, ale prostě pro ty kalibrační poli jsou něco jako Maxwellovy rovnice. Jenom jako fakt zdůrazňuju, že se skutečně nejedná o jako
Jakože to, co se zakřivuje, není ten náš časoprostor, že jo? Jakože prostě zatímco gravitace zakřivuje náš ten reálný časoprostor, tak toto je jakýsi abstraktní prostor, ve kterým dělám tu geometrii, ve kterým to popisuju jako formálně stejným jazykem, jo? Ale jako to, co se zakřivuje, není. Je něco jiného. Ale jinak zřejmě ty pojmy jsou prostě jedna ku jedný přenesitelný. Ano. Já bych se chtěl ještě zeptat, jak jsou tam ty Feynmanovy diagramy, které vlastně ukazují, že pozitron může být elektron, který cestuje zpátky časem, tak jestli tam může být nějaké cestování zpátky časem, nebo jestli to souvisí jenom jako s tím, jak jsou nakreslené ty diagramy a s těmi virtuálními částicemi. No, tohle má zase jako dlouhou historii. Samozřejmě nic nemůže cestovat, teda nic, kromě Tenetu, nic nemůže cestovat zpátky v čase, ale je to jenom jako taková jako formální představa, prostě, která v mnoha ohledech funguje. Jo. Docela vážně to bral fyzik jménem Stickelberg, což je takový člověk, který vlastně ovlivnil mnoho fyziků, takže zlí jazykové tvrdí, že někdo Feynmanovi, když dostal Nobelovku, tak jako jedovatě utrousil a teďka už můžeš konečně vrátit sešit Stickelbergovi, jako jo, protože on fakt jakoby ten typ, oni byli jako dost prostě provázaný a podobně intuitivní, jako jo. Existují i hluboký argumenty na to, že vlastně když jako bez toho formalismu, my jsme teďka dostávali ty antičástice jakoby z formalismu. Vlastně jsme tady jako udělali tenhle ten rozklad a řekli jsme, a teď, když to pole je komplexní, tak tyhle částice tady musí být 4 nebo 2 typy částic, jako jo, 4 různý operátory. Dostali jsme to jaksi formálně, ale existují jakoby argumenty, který jako říkají, když spojuju neurčitost s relativistickou kauzalitou, tak nutně prostě musí existovat něco jako antičástice, jo? Tak takovýhle jako argumentace existují, jo, ale prostě je to něco takového, jako když se částice šíří jako velmi rychle, jako už prostě podél časového kužele, teda časoprostorového kužele. A teď ta její neurčitost se tak nějak jako může tam přelíst přes ten kužel, tak aby se případný akauzality vysvětlili, tak k tomu prostě potřebujete ty antičástice. Ale je to poměrně jako krkolomný, nebo neznám nějaký úplně jednoduchý způsob, jak tohleto podat. Já jsem, jako myslím, že to i na některých přednáškách jsem to tak jako podával. Jo? Tak v tomhle smyslu ano, že ty antičástice vlastně potřebujete, jakmile už děláte relativistickou kvantovou teorii, tak se nějak už z nějakých vlastně širších, hlubších nebo nevím, jako základnějších principů dá říct, že tam asi budou potřeba nějaký objekty typu antičástic. Jo. Ale rozhodně se nepředpokládá, že by to mohlo vést k nějakému cestování dozadu v čase a tyhle obrazy, kdy opravdu ten jaksi elektron pohybující se proti směru té šipky je pozitron, tak to je čistě jenom jako vlastně formální stotožnění, jo. Jako všechny ty vlastnosti sedějí. A jako říct k tomu, že pozitron je elektron pohybující se dozadu v čase, tak to už je jenom vlastně taková poezie nad tím formalismem. Jo? Já mám osobně takovouhle poezii rád, jo? Ale prostě nedá se to asi nějak zrovna využít. Jako no. A to je zase pravda, zase přesně, že musí existovat poezie přece, protože kdyby neexistovala poezie, tak by byl svět smutný. Takže zase prostě, no. Dobrá, tak já nechci jako zdržovat ostatní, tak pokud už nemáte jako nikdo explicitní dotaz, tak bych vás propustil v míru. Ještě nás čekají teda ty 2 přednášky, tak musíme ještě vydržet. Jo, ale samozřejmě, kdo chcete se ještě na něco zeptat, tak tady můžete zůstat, já tady ještě budu. Tak děkuju ještě jednou.